třeba, já nevím, prezentaci nebo tak, že si můžete poskytnout, tak samozřejmě respektujeme vaše právo, to ne, ne. No tak, jestli se můžeme takto domluvit, takže to je tato záležitost. A už bychom přešli k vlastním náplni a sice přípravy Národního plánu obnovy přírody. Jak víte, tak to nařízení bylo vlastně tvrdě vybojováno už v červnu tohoto roku. A bylo to velmi jako do poslední chvíle se nevědělo, jak to vypadne. A mám obavu, že podobně bude vypadat někdy ta příprava, že to bude jako samozřejmě složité záležitosti, pracné a podobně. Teď bych ještě jako poděkoval vůbec za tím, co se týče té přípravy z české strany nebo toho, té podpory, tomu nadízení, tak musíme jako poděkovat našim reprezentantům, že skutečně jako se snažili a že dokonce i jako byli prostě v rámci té Evropy dobrý a snažili se ovlivnit i ty další ministry a podobně. Takže to je třeba jako poděkovat našim tady zástupcům některým, kteří tam jako toto měli na starosti. A když už přešel k tomu, koho máme v panelu, tak v první řadě chci poděkovat panu europoslanci inženýru Michalu Vězíkovi, který je teda připojen na dálku, ale už je připojen, takže mu dáme hned za chvíličku slovo. On je jinak z fakulty ekologie a environmentalistiky Technické univerzity ve Zvolenu. Takže je teda odborník, není to jenom politik, jo? Takže děkujeme a už jsme vlastně měli možnost na tom poslední, protože toto je naše už třetí vlastně seminář této problematice, tak už jsme jednou pana europoslance měli. Dále tady vítám pana náměstka člena vlády z ministerstva zemědělství, inženýra Miroslava Skřivánka, PhD, který tady skromně sedí. Pan náměstku, já jsem se skromně sedl a skromně připojil. No ne, takže vám teda dáme takhle, samozřejmě vám dáme pak za chvíličku slovo. Prozradím na něj, že pokud vím, tak vy máte i dokonce vlastní farmu s ekologickým zemědělstvím, že? Takže to je jako velmi důležitý, že pan náměstek má i tyto zkušenosti, že to není jenom třeba teorie. Pak bych přivítal inženýra magistra Jiřího Lehečka, PhD, který je taky náměstkem člena vlády z ministerstva životního prostředí. Takže díky. Potom pana magistra Petra Havla, vedoucího oddělení ochrany biodiverzity Evropské unie z ministerstva životního prostředí. Dobrá odpoledne. Takže to je pan vedoucí, na kterém teď to bude stát a ten teda má těžkou úlohu. No. Potom bych přivítal z ministerstva zemědělství inženýra Vlastimíra Zetka, který je ředitelem odboru environmentálního a ekologického zemědělství. Dobrý den. Potom inženýr architekt Jaroslava Holera, ředitele, ten je tamhle. Ředitele odboru územního plánování ministerstva pro místní rozvoj. První řadě bych mu pogratuloval, jestli teda to není naopak. Můžete i kondolovat. Je, je to jako nový pan ředitel, jo, a bych řekl, že je dokonce tím krizovým ředitelem, díky nemusím to líčit, co se jako děje kolem toho, i politický kruzík a všechno. Potom bych přivítal inženýra Jaroslava Kubištu, PhD, který je ředitelem Ústavu pro hospodářskou úpravu lesů v Randuse nad Labem. Takže děkujeme taky, pane řediteli, že jste teda vážil cestu z dálky. Potom zde vítám paní inženýrku magistru Evu Jeníkovou, která je členka Rady České asociace krajinářských architektů, čili ČAKA, a je delegátka Mezinárodní asociace krajinářských architektů IFLA Euro. Takže díky taky, že jste přišla.
A poslední, ale ne poslední, jako co se týče toho, co nám tady řekne, je pan inženýr Vlastimil Karlík, inženýr organizace Arnika ZS a člen koordinační platformy vlastně toho národního plánu za asociaci ekologických organizací Zelený kruh. O tom se tady dovíme za chvíli o té koordinační platformě, pravděpodobně od pana magistra Havla, který nám tomu jako řekne více, jak si to jako představuje. A to by bylo asi představení všech panelistů a já bych teď poprosil pana europoslance inženýra Michala Vězika, kterého pozdravujeme do Bruselu a poprosím ho o jeho úvodní slovo, protože on byl jedním z těch, který probojoval parlamentu to nařízení. Takže má. Ďakujem krásne a pozdravujem kolegyňa a kolegov ja do Čiech, naozaj z Bruselu. Po prázdninách, po dlhom čase som sa tu ocitol zase, aj to trošku také ako prvý školský deň, ale som rád, že môžeme rovno takto z hurta začať. A tiež ma veľmi teší, že je to pri tejto príležitosti, lebo keď sme sa naposledy videli, vlastne tá legislatíva bola po, povedal by som, že komisnom návrhu, vlastne v pláne. A boli sme predtým naozaj, že s veľmi zložitým procesom jej pripomienkovania a v závere prijímania. A chcem len možno tak reminiscenčne povedať, že to bol teda riadny boj. Naozaj tá legislatíva sa tvorila veľmi ťažko a rodila veľmi ťažko a veľmi by som povedal, že bezprecedentne hlavným odporcom jej nejaké uzatvorenia alebo schválenia bol paradoxne Európsky parlament, čo v prípade vlastne environmentálnych alebo ekologických legislatív tak nebýva. Býva to naopak. Čiže bola to veľmi výnimočná situácia a naozaj musím kriticky povedať, že parlament v tomto smere zohral úlohu, ktorá bola veľmi antiprírodná. Ono, tá koincidencia je možná vidieť z viacerých strán, dosť možné, že do toho už zasahoval akési predvolebné kampaňovanie. Ako áno, ako nie, hlavným odporcom v tejto legislatívy bola najväčšia frakcia parlamentná, no a to si viete predstaviť, že to samozrejme bol veľký problém. Čiže skôr zázrakom sa stalo, že nakoniec parlament mal svoju pozíciu k tejto legislatíve, ale tá bola okrieštená v podstate do nefunkčného formátu, kde úplne z textu, ktorý predostal parlament do rokovania, do trialogov, vypadli kapitoly o lesoch, o poľnohospodárstve, a ak niečo vôbec zostalo nejako funkčne zachované, tak to boli, myslím, že opeľovačia mestská krajina, ale naozaj bol to rudiment a nedalo sa to vôbec porovnať s tým, čo pôvodne predložila komisia, kdežto, ak si pamätáte, aj k tomu komisnému návrhu sme mali svoje výhrady, že nie je dostatočne ambiciózne a tak ďalej. No a na tieto ambície sme museli úplne zabudnúť. Veľkým prekvapením nakoniec bolo, že v tých trialogových rokovaniach práve členské krajiny boli tie, ktoré doniesli tie ambície naspäť na stôl, za čo naozaj slúži veľká vďaka, myslím, že španielskému predsedníctvu, ktoré to vyrokovalo a ktoré naspäť do toho vyrokovaného textu donieslo tie kapitoly o lesných ekosystémoch, o poľnohospodárskej krajine. Aj keď treba skutočne povedať, že oproti tomu komisnému návrhu stále išlo veľmi okrieštenú verziu, myslím si, že pre budúcnosť, najmä ten strednodobý horizont, je veľmi dôležité, že táto legislatíva tieto kľúčové ekosystémy zahrňuje, aj keď možno nie v dostačujúcej podobe, ale už len to, že ich vlastne má vo svojom texte, vo svojom jadre a považuje ich za piliere vlastne obnovy ekosystémov, obnovy prírody v Európe, tak je to niečo, na čom sa do budúcna stavať. Už bola potom otázka naozaj pred letom alebo počas leta, či takto vyrokovaný dokument schváli finálne parlament. To sa stalo, našťastie, pomerne s jasnou väčšinou, čiže tá frakcia, ktorá proti nej bojovala, už asi dosiahla svoje a proste zahlasovala za takéto nariadenie a nedávno teda schválilo veľmi tesnou väčšinou, vlastne minimálnou potrebnou väčšinou členských krajín toto nariadenie aj vlastne fórum Rady.
vrátane, a to je veľké prekvapenie, nášho ministra životného prostredia zo Slovenska, ktorý za toto nariadenie zahlasoval, aj keď je to človek rídzo antiprírodný a antisystémový, takže bolo to veľké prekvapenie, pravdepodobne za tým zobchodovanie nejakých jeho snách o reguláciu medveďa na Slovensku, ale to sa asi nikdy úplne nedozvieme. Ak to je jediný dobrý krok, ktorý kedy spraví pre životné prostredie, tak si myslím, že je to v celku zásadný krok, pretože naozaj týmto aktom sa vlastne toto nariadenie dostalo do praxe, dostalo do platnosti. No a je teraz na členských štátoch, aby ho implementovali. A to si myslím, že je veľmi náročná fáza, ktorá nás čaká. Predpokladám, že aj dnešné stretnutie bude vlastne takým introm do toho, že čo to vlastne bude znamenať. Vieme, že na pleciach členských krajín je pripraviť teda strategické národné plány, ako sa toto nariadenie bude implementovať. Ak to môžem povedať cez prízmu toho, ako sa na to pozerám ja, je pomerne jasné, že pôjde o pomerne, povedal by som, že user-friendly proces, kedy tie členské krajiny budú tými hlavnými režisérmi toho, čo v tom nariadení, v tom strategickom pláne bude a čo nebude, aké ciele sa tam stanovia, aké sa nestanovia. A je to do veľkej miery dôsledok toho, že komisia pochopila, že v istých otázkach proste tie členské krajiny nepretlačí a nechce riskovať nejaké také procesy, ako sme mali možnosť vidieť pred voľbami, ako boli veľké farmárske protesty a naozaj, povedal by som, že silné protesty zo strany členských krajín, kde potom už naozaj zlyháva tá spolupráca s tými európskymi inštitúciami, tak bude musieť byť ústretová a možno, a poviem to, že žiaľ, až benevolentná. Čiže sám som zvedavý na ten proces, ako bude prebiehať, pretože ten prvý krok, kedy budú vlastne členskými krajinami zostavené tie strategické plány, v rámci ktorých sa stanovia strategické ciele, inými slovami, kde, čo a ako sa bude obnovovať a za akých podmienok, tak následne by mala nastať nejaká komunikácia medzi členskou krajinou a Európskou komisiou, kde tá Európska komisia by mala ten strategický plán pripomienkovať a prípadne schváliť, čo charakter toho procesu naozaj veľmi ukáže vlastne to, ako vážne to súčasná komisia alebo tá budúca komisia v podstate, lebo ešte nemáme zriadenú s tou obnovou prírody myslí. Sám vám neviem momentálne povedať, ako to cítim a vnímam ja. Naozaj zatiaľ z budúcej komisie poznáme len vlastne vymenovanú budúcu predsedničku komisie, ktorou zostala pani Ursula von der Leyenová, ktorá v tých rokovaniach, ktoré sme s ňou mali, v rámci možného naozaj deklarovala ochotu na zachovanie maximálnej kontinuity Európskeho ekologického dohovoru, ktorého súčasťou je samozrejme aj iniciatíva na obnovu prírody. Takže chcel by som veriť, že sa to nezmení v rámci toho procesu, v rámci negociovania pri zostavovaní jednotlivých komisárov alebo toho komisariátu alebo komisie. Ale naozaj to veľmi závisí od toho, kto konkrétny bude zastávať DG Envy, DG Agri, DG ITRE, aké ďalšie direktoráty do toho budú zasahovať. Bude to proces komplikovaný, ale naozaj by som bol veľmi rád, kebyže na konci toho úvodného štádia, kedy budú schválené tie strategické národné plány, by sme mohli povedať, že napriek tomu, že to bol zložitý proces, tak sa dial a odvíjal na báze akýchsi, povedal by som, vedeckých ukazovateľov a akéhosi objektívnej snahy o zlepšenie situácie s prírodou v Európskej únii, kde je evidentné, že len koncentrovanie sa na chránené územia je nepostačujúce a potrebujeme naozaj obnoviť tú prírodu v rámci Európy, tak povedať plošne. Možno posledná poznámka. Z mojich skúseností a z toho, ako to cítim, si myslím, že jednotlivé tie kapitoly obnovy európskej prírody budú mať rôzne ľahký, respektíve ťažký priebeh. A ak by som mal definovať možno nejaké oblasti, ktoré sa budú asi realizovať ľahšie, alebo možno úspešnejšie, tak videl by som to na tie adaptácie v tej mestskej krajine alebo sídelnej krajine. Tiež sa mi zdá, že celkovo prevláda také priateľstvo alebo priateľský postoj vo vzťahu k ochrane a obnove opeľovačov, aj keď si myslím, že nie všetci si uvedomujú, aká náročná a ťažká úloha to je a že tam nepomôžu nejaké formálne kroky, ale treba ísť naozaj k podstate problému.
a to bude veľká, veľká, ťažká kapitola. A takisto sa mi zdá, že možno obnova riečných ekosystémov, to proklamované oslobodenie 25 000 km riek od zbytočných bariér by mohlo byť celku realizovateľné. Naopak si myslím, že tá implementácia krokov v tom lesníctve a v tom poľnohospodárstve, potažmo v tých morských ekosystémoch, sa bude rodiť o mnoho ťažšie. A to vidím naozaj na základe takého všeobecného nastavenia, či už zodpovedajúcich výborov v parlamente, alebo aj komisariátov v rámci komisie, kde čokoľvek, čo sa týka lesníctva, rybárstva alebo poľnohospodárstva, je extrémne, ako to nazvať, extrémne nepriateľské voči zmene. A tá zmena samozrejme sa týka aj adaptácií a vôbec reflektovania reality. Takže ten konzervativizmus v tomto prípade je dosť do veľkej miery škodlivý, ale myslím si, že s tým máte samotní všetci účastníci dobré skúsenosti. Takže to bude oriešok, ale tak to bolo vždycky. Takže nič nové pod slnkom. Takže já děkuji panu europoslanci. Chtěl jsem se zeptat, jestli zůstáváte teda celou tu dobu i na tu diskuzi. Ano, ano, velmi rád, těším se na ně. Výborně, takže slyšeli jste, můžete klást i dotazy a podobně. Děkuji vám každopádně, bylo to velmi zajímavé a budeme o tom ještě samozřejmě diskutovat dále. A teď bych poprosil pana náměstka Lehenčka z Ministerstva životního prostředí, aby nám přednesl jako teda to zodpovědné ministerstvo, samozřejmě ve spolupráci s dalšími, proto jsme pozvali další představitele ministerstva, tak aby nám teda řekl úvodní slovo k tomu. Tak děkuju moc za slovo, děkuju za pozvání, za organizaci tady toho semináře. Předběhli jste stát asi o kolik? Týden, dva. Nicméně my už jsme měli k tomu samozřejmě, ale i vy tady, že jo, to už je druhá, takže se doplně. Máte třetí, jo? Tak pardon, já jsem na druhý, tak takhle. Každopádně díky za to. Na úvod, málo kdy se stane, jo, že když přijde nová agenda z Bruselu, že by z toho byl nadšený ten úřad, který obdrží. A já si myslím, a potom to, když tak potvrdí i pan vedoucí, že tady tomu tak je, že opravdu si jako uvědomuje i pan ministr Hladík, tomu věnoval, myslím, nadstandardní úsilí, aby ta legislativa prošla. Takže nebo to nařízení, takže z tohohle pohledu ministerstvo je, řekněme, nachystané, už jsou ustanovené, já se k tomu ještě dostanu, v tom jsou i pracovní skupiny. Myslím, že máme našláplo k tomu, abychom do těch dvou let, což je, myslím, solidní čas na to všechno důkladně prodiskutovat, tak abychom do těch dvou let ten Národní plán obnovy přírody připravili a měli ho schválený od komise. Zároveň si myslím, že tady je to vlastně nejvyšší čas, když trošku bych jako si zafilozofoval, tak vlastně, jestli jste třeba četli ten knížku Kolaps civilizací, tak velmi často ten kolaps je způsobený tím, že ta civilizace vlastně zničí své vlastní životní prostředí, ve kterém už dále není možné se rozvíjet a buď živoří, nebo se někam přestěhuje, což šlo, že v době, kdy ten svět byl jako deglobalizovaný, se někam přestěhovat, ale teď v okamžiku, kdyby skolabovalo to životní prostředí na celé planetě, tak je problém hledat ta nová místa, takže i tohodle pohledu si myslím, že pět minut po 12. přichází to nařízení a i v tom může být zkrátka Evropa jako mnohých jiných lídrem, inspirací a má být konec konců i vlastně ta role českého předsednictví při vyjednávání Montrealu, Convention of Biological Diversity, tak slušela Evropské unii, tak doufejme, že ty cíle 10-30 budou se propíšou i do té reality. A teď už tedy k tomu samotnému nařízení, potom mě
s konkrétnostmi a detaily doplní pan vedoucí Havel. Nicméně, jak už jsem zmínil, vlastně 13. září pořádáme ten úvodní nebo druhý úvodní webinář hybridně na Ministerstvu životního prostředí, který vlastně formálně odstartuje činnost těch pracovních skupin za ty jednotlivé kapitoly, pilíře, které už vzpomínal pan europoslanec. Vlastně zase díky proaktivitě tady gesčního odboru, tak máme ty skupiny vlastně najmenované, připravené. Tuším, že je tam 20 až 30 vlastně zástupců jednotlivých stakeholderů z akademické obce, z praktiků zemědělských, lesnických a tak dále, ze zástupců rezortů dotčených, samozřejmě nevládních organizacích a tak dále, tak doufám, že je to vyvážené, tak to možná, když asi se tu bude vrtat, tak už možná můžeme otevřít i ty okna, ne? To už, tak z tohohle pohledu doufáme, že to bude fungovat i samozřejmě zájmových svazů nebo v podstatě lobbystických organizací, které se do toho zapojí tak, aby se to mohlo potom ty výsledky přenést do praxe a byl tam nějaký ten ownership vlastně těch stakeholderů, což je naprosto nezbytné. My to vnímáme, že, jak už zmiňoval pan europoslanec, i třeba ty záležitosti, které se dotknou zemědělců nebo lesníků, tak momentálně panují i třeba oprávněné obavy, co se zase chystá, tak znova zmiňuji a odkazuji na to, že nás čeká vlastně dvouletá nebo něco kratší, včas taky se to musí nějak zpracovat, diskuze, v rámci které věříme, že tady ty obavy odpadnou a že i ti, kteří třeba dneska to vnímají s despektem nebo s obavami, tak to vezmou jako příležitost, protože víme, že ta prestiž třeba zemědělských praktiků i lesníků prostě bohužel není úplně u nás, zase ale z historických důvodů, nejvyšší a že třeba tady to je příležitost, jak vlastně té společnosti ukázat, že ty schopnosti, ať už v zemědělské nebo péči o krajině, zkrátka ti zemědělci a lesníci mají a že když se teďko k tomu nastaví odpovídající procesy, ale samozřejmě i financování, které nepůjde jenom vlastně z rezortu životního prostředí, ale i třeba z možností společné zemědělské politiky a tak dále, tak když se ty toky správně nastaví, tak že ta skupina hospodářů v krajině, kteří tu změnu mohou vlastně potom a tu obnovu přírody mohou zajistit, takže se ty hrany obrousí, o kterých jsem mluvil. Myslím, že tady je v čem na co navazovat, zrovna teď o víkendu, když bych dal takový jako pěkný příklad, si myslím, že to jako funguje naprosto ideálně a jde jenom o toto překlopit do praxe ve větším měřítku. V podstatě spolupráce Lesů České republiky, ČSOP a akademiků, kdy lesní závod Konopiště v podstatě uvítal, nebo na základě dlouhodobé spolupráce s místní organizací ČSOP Velké Popovice, kde jsem tedy dlouho, kde jsem členem jako fyzická osoba, tak tam už je realizace celé řady tůní a výsadeb ve volné krajině, ale vlastně teďko se ČSOP zapojuje skrze aplikaci Lesodiverzita, kterou zase vyvinuli na České zemědělské univerzitě, tak vlastně mapujeme staré biotopové stromy a lesní závod Konopiště přebírá tady to mapování a vlastně tyhle ty biotopové stromy, které se vymapují, nechává
nechává k dožití a je to pro ně vlastně pomoc té občanské společnosti v něčem, co oni mají teda už dneska a za to LČR děkuju nařízeno z centrály, 3 stromy na hektar minimálně vymapovat tak, aby zůstávali v té krajině, ale vlastně taková příkladná spolupráce, která myslím, že vlastně jakoby tím obsahem akademie nevládky, už mám končit, jo. Tak vlastně přesně kopíruje to, co se chystá v těch pracovních skupinách, v rámci toho NRL. Takže tolik asi, já myslím, že jsem se pověnoval všem oblastem, co jsem chtěl a s konkrétními detaily mě určitě doplní kolegové z MŽP. Děkuji panu Rádneskovi za ten obecnější úvod, ale i s tímhle krásným příkladem lesního závodu Konopiště, což je zase oblast, kde jsem já jako vyrůstal. A já bych teďko přehodil trošku pořadí, omlouvám se, ale protože pan náměstek ministerstva zemědělství tady náš byl jenom na hodinu, tak bych dal slovo jemu a pak teprve dám slovo panu vedoucímu oddělení. Jo, tady máte místo, můžete. Za mě dobrý den, s mnohými se znám. Já jsem rád přijal účast tady na této pro mě diskuzi jenom z důvodu toho, že jsem náměstek ministra zemědělství. Já jsem primárně zemědělec, ekologický zemědělec brané u Šumperka. S mnohými jsme se potkali i u mě na farmě. Pro mě je v rámci těchto změn, kterou Evropu čekají, takové 3 body. Některým změnám prostě nejsme schopni čelit a musíme si s nimi vyrovnávat. To jsou změny klimatu, bojovat proti změnám klimatu takovým způsobem, aby jsme to byli schopni změnit natolik, aby jsme byli schopni v krajině hospodařit systémem obvyklým do této doby prostě bohužel nepůjde a my budeme muset tuto krajinu a člověka a myšlení adoptovat na tento vývoj. To je jeden velký point. Ministerstvo zemědělství, a to potom ty konkrétnosti tady řekne pan ředitel, je schopno změnit dotační podmínky pro zemědělce. My jsme schopni změnit nastavení dotačních programů či nastavení nějakých strategických cílů a plánů. Ale my musíme primárně, a to nejenom ministerstvo zemědělství, ale ve spolupráci třeba s životním prostředím, nevládními organizacemi, jako je třeba i Zelený kruh, či ostatní, změnit myšlení zemědělců. A to je bohužel, nebo možná bohu dík to, co je obrovská práce před náma všema. A to je, já bych řekl takovou jednou větou pojmenování, to, co nás do budoucna čeká v rámci právě tohoto programu, který ta Evropa má před sebou. A to je změna myšlení, nejenom těch zemědělců, ale veškerého myšlení a hodnotových měřítek obyvatel této planety, možná Evropy. Uvidíme, jakým způsobem se ta planeta s tím bude chtít poprat daleko víc než my jako Evropa, nebo my jako Češi, nebo my tady v Praze, protože o tom to vůbec není. Je to o tom pochopení globálního problému a globální změny myšlení. Ono to vypadá strašně jednoduše, takováhle věta, nějaká obnova přírody, ale musíme se podívat vlastně za to zrcadlo, co to všechno obnáší. Podívejme se na 40% potravinový odpad. My 40% potravin chováme a pěstujeme nad rámec, co vlastně potřebujeme a vyčerpáváme tím nějakou krajinu, prostředí, nás sami, naše hodnoty. Podívejme se na naši obalovou politiku. Vyčerpáváme se obaly, které de facto nepotřebujeme. Možná se k tomu budeme někdy do budoucna vracet, ale v současnosti jakým způsobem se česká, evropská, světová, střední, mladší generace staví třeba k živočišné bílkovině, fatálně či obnovitelné. Můžeme to změnit? Chceme změnit naše potravinové návyky? Sortimentní minimum, co máme v obchodech? Šáhneme po těch hodnotách, které máme vybudováno? Já jsem se vrátil z dovolené a počítal jsem na ten ostrov, kde jsem byl, že za den tam přistálo 80 přes 80 letadel.
A tak chceme to jako v pořádku, ale to je, není to jenom o Evropě, já jsem ti chtěl říct, nebo o těch našich hodnotách, ale o těch světových a samozřejmě a děkuju Ministerstvu životního prostředí, že se k tomu bude zapojovat s tím naším českým dílem. Protože to je opravdu kapka v tom moři problému, který svět čelí. Já jsem vyjmenoval potravinovou nadbytečnost v rámci Evropy, vyjmenoval jsem nějakou krizi v rámci meteorologických jevů, jestli je to sucho nebo přívalové srážky, či cokoliv, co nás zemědělce trápí. A samozřejmě ruka v ruku v tom jde ta naplněnost našich tužeb a přání jako člověka. Protože my si bohužel, možná bohu dík, budeme muset čáhnout do těch vlastních hodnot a měli bychom si přehodnotit. A tohle by mělo být ten první krok s tím přehodnocením těch hodnot. A já to vítám, nejenom jako náměstek ministra zemědělství, to je pro mě jako taková jako dobrá praxe do života, ale jako zemědělec a jako obyvatel této planety, protože sám hospodařím v oblasti, která byla velice produkční. Byly to Sudety, braná u Šumperka, kde se oralo skoro až na Šeráku. Teď máme zatravněno, ale zjistili jsme, že když nepaseme a jenom mulčujeme, tak se tam taky ztrácí ty travní druhy. Musíme nacházet ty možnosti a ty variability, jakým způsobem vlastně se k té krajině chovat a jakým způsobem nacházet ty společné věty a východiska. Ale věřte mi, že za ministerstvo zemědělství to tady potom potvrdí pan kolega, že uděláme všechno pro to, aby jsme dělali v zemědělství minimálně v České republice nebo v Evropě, za které se nemusíme stydět. A jestli je to živočišná výroba, nebo je to výroba rostlinná, či hospodaření v lesích, nebo na našich vodních plochách. Jsem v nějaké pracovní skupině, že jo, tuším, takové to velké, tak se možná s některými z vás budu potkávat v těch pracovních skupinách, či my se potkáváme takhle běžně, nebo ne, potkáváme se, že jo. Takže my se potkáváme i mimo to. A já jsem tomu rád, jo, protože jste samozřejmě vy, kteří máte daleko širší rozsah kontaktu dole, inspiraci pro to, aby jsme to mohli měnit nahoře. Protože bez toho názoru ze spodu a bez těch vašich ataků a těch vašich podnětů a těch vašich mailů, to prostě nejsme schopni udělat. Takže za to děkuju. Já úplně bych to nechtěl rozpisat, protože ta odbornost je na těch našich odbornících a hlavně tady se mám samozřejmě na tom gestoru, což je ministr životního prostředí. Jo, to je ten mozek a my jsme ty ruce, to jsou ty farmáři, zemědělci, vodohospodáři, ty lesáci a ty, co to potom mají samozřejmě vykonávat, jo. Takže já doufám, že to ten mozek dobře vymyslí, aby jsme to potom my s těma rukama byli schopni dobře zvládnout, jo. Bude to samozřejmě velká práce pro nás, pro všechny, ale hlavně bude to ne na těch rukách, ale na té hlavě. Jo, přes změna myšlení samozřejmě nikdy neprojde. Jako jo. A pokud prošla, tak to vždycky bylo na konci revoluce. Jo. Takže já jenom bych nechtěl, aby to takhle dopadlo, aby ta změna myšlení potom vyvolala nějakou revoluci. To bych tak jako nechtěl. To je za mě všechno. Jsem tady ještě chvilku, 20 minut, tak klidně potom do mě, když máte něco ke mně, tak děkuji, já se toho nebojím. Děkuji. A teď bychom teda přešli. Já nevím, že bychom nechali teda 10 minutek na dotazy na pana náměstka, možná, že by to bylo, protože pak nám uteče. Tak jo. Jo, jestli bychom mohli, já omlouvám se, že teda jdeme na to trošku nesystémově, ale taky spěcháte, pane kolego. Ne, jasně, já vydržím jenom, já budu muset tak nejdýl 17:10 taky pádě. Tak jo, 5 minut na otázky. Aha, dobře. Takže dotazy. Kdo má dotazy na pana náměstka? Práci, klidně dlouze. Stav úplně zajímá ohledně je galské. Významnou příčinou je to, že není stavkové hmoty. Na tom jsme stále nebo tak zhruba 100% potřeby se jich produkovat. Dneska je skoty prasa na třetině, takže když tady třetina toho stavkového není a ještě se ne všechno využívá na hnojení půdy. Co s tím chcete dělat, že jich půda přestane úplně rodit? Všechno.
To by možná byla, já to řeknu větu a zpětek může dopovědět pan kolega. No. Já to vezmu a plácu tady takové tři čísla. Měli jsme milion a půl dojnic před nějakými roky, já si to pamatuju. Teď máme kolem 350 tisíc a dojíme více mléka, když jsme měli těch milion a půl dojnic. V rámci zvyšování užitkovosti a samozřejmě šlechtění, které probíhá, protože je to v rámci zákonů České republiky ten důležitý prvek zemědělství. To je odpověď v rámci toho, že máme nejenom milion a milion 200 tisíc méně dojného skotu, ale taky máme milion 200 tisíc méně bachorů, proto aby zužitkovalo třeba trvalý travní porost či jaderné krmiva z našich polí. My se na to musíme dívat samozřejmě v rámci komplexu zemědělství, takže taky do budoucna, pokud budeme stále a stále přicházet o strávníky v rámci třeba fatální živočišné bílkoviny hovězí, takže pokud nám nebudou naše děti jíst to hovězí, tak budeme přicházet o další kusy a když budeme chtít hnůj, tak taky ty zvířata bude muset někdo zužitkovat. Nemůžeme chovat zvířata pouze pro výrobu hnoje, ale taky to tělo, které nám potom to zvíře daruje, či jeho vedlejší produkt, to znamená ta obnovitelná bílkovina, což je třeba, já nevím, vejce, mléko, sýr, tak to bude muset někdo sníst, aby vůbec se vyplatilo toto zvíře chovat. To znamená, jak hovězím, a máme nadvýrobu jak hovězího masa, tak mléka, tak ten vepřové, kde máme 50% soběstačnost, něco dovážíme, nicméně, a moc dobře víte, že z monogastru jednožaludečných zvířat, to není hnůj, je to kejda, která nemá takovou hodnotu v rámci třeba mikroorganismů nebo mikrobiálu v půdy. Takže já na tu odpověď vlastně neznám tu odpověď, že pokud nebudeme mít zužitkování těch hospodářských zvířat, tak nejsme schopni vyrobit ten hnůj pro ty naše pole. Teď si můžeme taky podívat na ten výkon těch polí, kolik a co hnojíme kravským hnojem. Takže kolik vlastně trvalý travní porosty, ne, tam máme teda pastevní způsob a máme tam pastevní výkaly. Podívejme se na ty okopaniny, které se hnojí hnojem, to znamená brambory, řepa a samozřejmě kukuřice, jo, tak tam nahrazujeme toto hnojení zeleným hnojením, nahrazujeme rostlinnými zbytky, kompostem a tak dále, protože samozřejmě ano, my cítíme a každý zemědělec, každý agronom chce mít ten hnůj. Pro zakládání vinohradu potřebujete na tu výměru metrový hnůj, abyste měl založeno na 20-30 let na životnost toho vinohradu. A takže třeba z naší farmy z Brané odvážíme hnůj až do Lanžhota na zakládání nových vinohradů, protože tento biohnůj, hnůj, který neobsahuje žádné vedlejší složky, protože máme ekologickou farmu, tak se používá třeba na hnojení cibule či mrkve pro farmaceutický průmysl. Jo, ale je to problém, nicméně já pro tu odpověď neznám, pokud nebude využití pro hospodářská zvířata, nebudeme mít ten hnůj, proto aby se mohli hnojit tyto trvalé. Děkuji, já myslím, že to bychom se dostali příliš do konkrétna. Jste na přednášku ke mně na fakultu někdy. Tak ještě něco řekne. Ale teďko, Jirko, prosím tě, podívej se, jestli je tam na internetu nějaký dotaz. Není dotaz, tak máte možnost, prosím. Dobrý den, Martin Reksa z Lutuha. Já využiju toho, že jste řekl, že vítáte i ty ataky. A právě k tomu, že Nature Restoration nastavuje i ty cíle k těm zemědělským ekosystémům, a my už tady máme nějaká opatření právě v rámci dotačních podmínek. A to, co my nyní teď sledujeme z nevládních organizací, je, že se vlastně ty dotační podmínky z hlediska ekologických ambicí velmi oslabují. Jsme vám vlastně, teď nevím, jak je to dlouho, někdy několik měsíců, půl roku už možná předávali vlastně takový otevřený dopis ekologických organizací a 180 věců v době, kdy se vlastně oslabovaly podmínky tzv. ZES v rámci společné politiky, kde se právě odebírala podmínka vyčleňování těch ploch pro přírodu, ať už jsou krajinné prvky, úhory nebo různé ochranné pásy, které teda prošlo vlastně po těch zemědělských protestech na jako důsledek toho na celoevropské úrovni, ale nyní a tu dobu jsme vlastně vydávali ten dopis svědci, kteří jasně řekli, že to je chybný krok,
ale nyní, co sledujeme, je, že vlastně velká snaha ministerstva zemědělství oslabit také celofarmní ekopadbu, což je vlastně 6miliardová ekologická dotace v rámci společné zemědělské politiky, díky které vlastně v roce 2023 vzniklo v České krajině 10 000 hektarů tady těch ploch pro přírody a teď je vlastně snaha ji odstranit, což bude i znamenat opět úbytek těchto ploch. A přesně tyto plochy jsou vlastně ty, které by mohly, ačkoliv my k ní máme různé výhrady, protože rozhodně nyní jsou tak nastavení dobře, aby byly jakoby tím opatřením, které potřebuje, a nicméně jsou nějakým velmi zásadním prvkem v rámci celého toho systému motivace pro tvorbu takových ploch, které přesně potřebujeme, abychom mohli ty cíle Nature Restoration Law v rámci zemědělských ekosystémů plnit. Takže vlastně můj dotaz je, jak se tohle potkává, že a co vlastně budeme dělat, protože když nyní odstraňujeme to, co už teď v té krajině, co jsme tam teď vlastně nedávno dostali, jak vlastně ty cíle budeme naplňovat, protože to bude, oni ty cíle nejsou málo ambiciozní a co nás vlastně, jaký pak budeme plnit, když tohle zmizí a co nás pak čeká, jako jak radikální kroky nás budou muset čekat, abychom naplnili vlastně později. Takže to je závažný dotaz samozřejmě. Za to díky. Vy se tady s panem kolegou známe a ale jsme vytvořili samozřejmě citový vztah, tak my se tak jako, ale máte velkou pravdu, jo? Máte velkou pravdu v tom, že ne, že se oslabujou, já bych to takhle nenazval. V rámci zemědělské prvovýroby je potřeba zachovat výrobnost české krajiny v rámci zemědělské prvovýroby, jestli to je strana rostlinná či živočišná. Já bych uvedl, že by se, uvedl na pravém míru, že se tady nic neničí a neruší. Jakože bychom rušili ty krajinné prvky, které byly nebo jsou vytvořeny, to samozřejmě se vůbec takovým neděje, ale v rámci financování zemědělství došlo ke změně, aby se k té celofarmní ekoplatbě dostalo více farmářů a mohlo se nějakým způsobem sanovat nějaké výkyvy v rámci dotační politiky státu do zemědělství. Já neříkám, že je to dobře ani špatně. Takováhle politika se nastavila v rámci státního rozpočtu a z rozpočtu do zemědělství České republiky. A mám za to, že nějaká výběrová ekoslužba zemědělců ve vztahu ke krajině a vytváření nějakých nových je určitě před námi a chceme to tvořit společnými silami i s vámi, jakožto organizacemi, které pro mě jsou milí a je to potřeba. Jasné. Ale v situaci, v které se zemědělství nacházelo a nachází se po škrtech v rámci rozpočtu, ale po těch všech výzvách, které zemědělství muselo čelit, to znamená jak válka na Ukrajině a dovozy kuřecího a já nevím, do čeho všeho, přes klimatický nějaký diskomfort polních plodin a sadů, přes já nevím, přes co všechno, tak jsme nacházeli východisko, jakým způsobem pomoci zemědělcům a jak tomu říkají kolegové podvozek pro to, aby se tím dostalo co nejvíce peněz, tak aby to bylo nejspravedlivější. Já říkám, že se nešáhlo a za mě upřímně ano, do nějakých ekologických ambicí, ale zase se vytvářejí nové a vy moc dobře víte, že i kolegové, co jsou zemědělci, že v těch ekologických ambicích ministerstvo zemědělství neustupuje. Jo? Jestli to je agrolesnictví, tak nebo to je způsob hospodaření v rámci erozí a protierozní vyhlášky, nebo respektive všech zesů erozní, které tam jsou a tak dál. A ten balík ochrany zemědělského půdního fondu, ochrany lesa nebo vodních toků je prostě obrovský. Jo? To, že se nám jako plovici nepodaří, ale zase plovici podaří, no to je bohužel vývojem. A já se vrátím osledně na začátek, to je změna toho myšlení a přístupu ke krajině. Pokud my zemědělcům nedáme variantu B, tak budou stále využívat variantu A. A my tu variantu B pro výrobnost, zemědělskou výrobnost, musíme nastavit. My musíme dát možnost vyrábět, popřípadě jakým způsobem se k té krajině mají chovat tak, protože to je jejich přirozenost toho zemědělce. Vyrábět v krajině potraviny, krmiva, či jiné plodiny, či suroviny, komodity pro své podnikání. A pokud nedáme tu variantu B, a to jsme teda jako těžko nacházíme, diverzifikovat zemědělskou výrobu, no tak prostě budeme muset se spokojit s tím, že to, co se tady teď děje, a budeme muset nacházet, a od toho jsou ty pracovní skupiny, aby jsme nacházeli proto ty varianty B, dávat jim možnost zemědělci v rámci diverzifikace zemědělské výroby přežít i řekněme s novým myšlením a přístupem ke krajině.
A to je výzva pro nás pro všechny. Já jsem rady pan ředitel. Já jenom velmi stručně. Velmi stručně doplním čas na slovo. Já jsem kecen. Já jsem jenom chtěl doplnit to, že to byla ta reakce zejména na ty protesty zemědělců, které se neodehrávaly jenom u nás, ale v celé Evropě, zejména v Bruselu. Ale to ty protesty nebyly, protože zemědělci by neměli rádi neprodukční prvky, že by neměli rádi krajinné prvky nebo biodiverzitu v krajině. To jsou hospodáři v krajině, kteří dnes a denně se se všemi tady těmi prvky potkávají a hospodaří s nimi. Ty protesty byly proti zvyšování byrokracie. Takže pokud samozřejmě se vymyslí chytrý řešení, který na jednu stranu budou pokračovat v tom, že se bude obnovovat příroda a zavádět neprodukční prvky a všechny věci, které s tím souvisí. A na druhou stranu zemědělec nebude byrokraticky zatěžován nadmíru, na kterou je asi nějakým způsobem zvyklý a nemá úplně ty možnosti, zejména u malých zemědělců, ty možnosti opravdu nejsou jako kdyby do nekonečna posouvatelným směrem, jako kdyby k dalšímu papírování, tak si myslím, že tam se ten kompromis najde. Vemte si, že Evropská komise vždycky další a další legislativní balíček čehokoliv prezentuje jako optimalizaci nebo zjednodušení, ale v konečném důsledku je to vždycky další a další byrokracie. Takže to bylo gro těch protestů a myslím si, že do budoucna tohleto řešitelné je, to by se vlastně jako kdyby nemělo příštit s tou ochranou přírody. A to, co vidím jako určitou možná kolizi v tom, že my budeme muset, samozřejmě ve spolupráci se všemi ostatními partnery dát dohromady ten plán na obnovu přírody během následujících 2 let. Ale to je zároveň doba, kdy zatím dobíhá společná zemědělská politika jako hlavní nástroj vlastně v zemědělství úplně všeho. A úplně jako kdyby nemáme představu o tom, jak bude vypadat ta další společná zemědělská politika od roku 28, ale v té době už ten národní plán musí být hotov. Takže tam bude asi velký samozřejmě i tlak na to spolupracovat i napříč Evropy a s bruselskými institucemi, aby ty nástroje, které jsme zvykli používat, a SZP je ten hlavní nástroj i do budoucna, tak aby se to vlastně jako kdyby tady ty cíle všechny potkávaly. Takže já si myslím, že jako řešitelný to je, ale komunikace a nalézání chytrých řešení je podle mě klíč těm správným dveřím, aby se otevřeli. Takže děkuju, já se omlouvám, ale vzhledem k tomu, že pan ředitel Holér z Ministerstva pro místní rozvoj nám za chvíli odejde, tak bych mu dal slovo teď, aby nám řekl jako nový pan ředitel odboru, jak si teda představuje to, ale díky tomu, že teda se pohyboval v těchto záležitostech na Plzeňsku, že takže on je jako není tak, že by nebyl seznámen s tím, jo? Není to takový, že by prostě to slyšel poprvé. Tak dobrý den, já děkuji za slovo, tamhle právě vidím, kolega na mě mává ze zasedačky, jo, tam. Ale samozřejmě to obsazení je na konferenci tady, jo, takže já se musím být velmi stručný, jak už jste popsal, já vlastně jsem téměř 10 let pracoval v Plzni na výboru koncepce a rozvoje, což je vlastně kancelář hlavního architekta, kde a jedním z těch myslím si, že i jedna z těch hlavních činností nesoucí výsledky si myslím bylo vlastně implementace hospodaření s dešlivýma vodama v tom urbanizovaném prostředí a přístupu k zelené infrastruktuře a práci s veřejným prostorem a víceméně jsem si prošel tu bolestnou cestu od strategických plánů, adaptačních strategií až po jako realizovaný projekt, který samozřejmě se pak jako měří vždycky na jedno až dvě volební období, jo. Takže tady ten čas je i realizace. Tak to jenom na úvod a ten nástup můj na ministerstvo samozřejmě je spojený s prioritou, jednou z priorit, která se jmenuje reforma územního plánování. A to je věc, která je obecně v Borově považovaná za nutnou právě pro jako zlepšení těch procesů. A já možná si jako vlastně učím trošku jako oslý můstek ten fakt, že učím, prosím, paní mě opravte, v roku 92 územní plánování bylo na ministerstvu životního prostředí.
A vlastně a paradoxně územní plány, pokud se bavíme o územní plánech obcí, byť plánování má samozřejmě rozsah ve svých nástrojích a dokumentacích celorepublikový, respektive krajský a celorepublikový, tak vlastně pokud bychom vyšli z principu profesora Koutského, že hlavní čárou urbanismu je rozhraní mezi městem a krajinou, tak ve své podstatě to, co reguluje územní plán, tak v tom důsledku, protože tam už se jako, tam jsme krok před tou realizací, tak před tím projektem, tak je tu červený, to je to město. A výsledku, pokud by to zelený okolo, ten zbytek toho správního území, toho sídla bylo bílý a nebylo zelený, tak se nic moc nestane, protože to zmocnění pro regulaci prostřednictvím územního plánu je relativně malý pro další jako ty orgány. Takže když to řeknu jednoduše, myslím si, že jedním z úkolem reformy územního plánování je si říct, zdali je správný do toho územního plánování integrovat a adekvátně posílit nebo alespoň oprášit zmocnění těch dalších zájmů a těch orgánů, které je nesou. Protože když to řeknu ve zkratce, já jsem jaksi prošel 10 let naším městem a vztahy z politiky i při velmi nepříjemné prostořekosti, tak úspěšně, tak si to dovolím říct i teď. Nevím, jestli budete souhlasit, ale prostě územní systém ekologické stability je relativně a chřadnoucí systém a je zvláštní se tomu postavit například čelem, protože dneska, pokud se bavíme o hospodaření v krajině, tak se si jako může blednout závistí před Elpisem, jo? Což je systém, který donutí zemědělce jako dělat adaptační opatření nebo to, co potřebujeme, když to velmi zjednoduším. Ale vlastně stojíme před otázkou, jak vlastně zapojit krajinný plánování tak, aby jsme vytvořili podmínky pro realizaci těch opatření, pro nějakou integrovanou realizaci těch opatření. To asi tak k tomu, co je za městem a co je ve městě, kde samozřejmě to zmocnění stavebních úřadů a dalších jako dotčených orgánů prostřednictvím územního plánu a případně dalších územních studií, nebo pokud se dostaneme k funkčním regulačním plánům, což nebo zastavovacím plánům, což doufám, tak k tomu řeknu to důležitý, co považuji za mojí praxí ověřený a to je to, co si myslím, že by stálo za to v rámci spolupráce i s dalšími rezorty prosazovat. První věc je, že čím lépe a více umožníme stavit ve městě, tím jako více klesne tlak na tu krajinu. Jo, dneska každý trošku novější územní plán mluví o kompaktním městě, o eliminaci suburbanizace, zabírání půdního fondu a tak dále. Ale proto, aby se toto stalo realitou, tak vlastně ty, jak ty legislativní požadavky, jak v úrovni stavebního zákona na té části věnující se územního plánování třeba trošku opravit, tak případně i řekněme úroveň a prováděcích vyhlášek, například takzvaných OTPček, čili technických požadavků na výstavu. Jo. Je nutný říct, že v případě toho urbanizovaného prostředí, pokud bychom mluvili o té kapitole toho urbanizovaného nebo článku toho urbanizovaného prostředí, tak postupujeme předu a hospodaření s dešťovými vodama vlastně v intravilánu významně pomohla novela vodního zákona, už relativně starší, jeho propsání vlastně stejných požadavků na hospodaření s dešťovými vodama do stavebního zákona. Bez tohoto se prostě neděly ty úspěchy, které se dějí se zadržováním vody. Jo? Je to vlastně alfa omega těch postupů. Obdobná věc se stala a je třeba za to jako děkovat, byť samozřejmě je to inspirace pražskýma stavebníma předpisama, že se zrovnoprávnila v rámci veřejné infrastruktury zelená infrastruktura a s dalšíma typama infrastruktury. To, co je nešťastný, je, že v podstatě se nám nepodařilo do této doby dojednat, aby prováděcí vyhlášky, zejména technické
požadavky na výstavbu vlastně toto reflektovaly, stejně jako se podrobně věnují dopravní a technické infrastruktuře, byly schopné rozeznat i to, že byť nestavební prvek, jako je strom nebo nějaký prvek zelený infrastruktury nebo průlek, má mít to místo, ten pojem i v úrovni vyhlášky, tak aby stavebníci a zejména teda dotčené orgány s tím dokázali nějakým způsobem dále pracovat. Jo. A to si myslím, byť tohle to není vlastně ten kompetence odboru územního plánování, stavební technické předpisy, tak myslím si, že zde to jako jednoznačně souvisí technické předpoklady a ty územní předpoklady, jo? Protože v tom městě už se dostáváme do menších měřítek. Ale samozřejmě ten posun je nutno realizovat daleko více v krajině. A když to shrnu, tak naším cílem je umožnit co nejlépe, co nejvíce environmentálně zodpovědně ve městě, aby jsme ten tlak na tu krajinu nevytvářeli. A to znamená vlastně umožnit realizaci těch prvků zelené infrastruktury ve městě. A to je aktivita, kterou je nutné realizovat jak skrze územní plánování, tak si v podstatě i stavební řád. To si myslím, že je řekněme krátké shrnutí. Takže já děkuji panu architektovi, bylo to velmi zajímavé, mluvíte nám o srdce, mimochodem, krajiny, ne plánování, to je záležitost, kterou dlouhodobě třeba to ministerstvo životního prostředí se snažilo a bylo to marný, protože na MMR tehdy byli lidé, kteří to takto progresivně neviděli. Ale to bohužel, no, ale teďko teda máme tady vás, takže uvidíme, co se vám podaří tam změnit. Jo. Musím podotknout jednu věc, omlouvám se. Samozřejmě já spořím o kontextu vlastně reformy územního plánování, kde je nutný jako počítat případně s nějakým nástrojem anebo s nějakou složkou toho plánování. A zároveň musím říct, že tak jako by to mohl říct každý, tak jako tím cílem je samozřejmě i v rámci našeho odboru, respektive ministerstva a našeho odboru posílit tu personální kapacitu, protože prostě věnovat se tomuto tématu je nutný té legislativy, kterou je nutný harmonizovat, respektive jako implementovat je velký množství a musíme prostě na to získat prostředky, protože jiným způsobem to prostě nejde realizovat. Jo? Nevymyslí to židle. Děkuji. Pan náměstek se hlásí k tomu. Jo, k tomu předchozímu. Jestli můžu jenom krátce, ať nezdržu. Ale krátce teď, jo? To samozřejmě. Vy máte ještě společný čas, pane. Ne, děkuju. Co se týče toho srovnání ÚSESu a LPISu, tak tam nejvíc jako to kulhá z toho důvodu, že přes LPIS teče prostě 40 miliard ročně, takže je funkční. Doufejme, že s tím pomůže i třeba ta politika krajiny, která teďko, a tam doufám, že i váš odbor bude zmažit v tomhle ÚSESu a už spolupracuje a bude dál spolupracovat. A jinak, co se týče tý zrovnoprávnění té zelené infrastruktury, kterou jste zmiňoval, tak tam to ještě není úplně dotažené, tam budeme potřebovat i podporu veřejnosti, že teď bude 114, že jo, novela, kde je ochrana dřevin právě a tam se teprve dostává, řekněme, zhruba na úroveň, jako mají jiné sítě v tom městě, takže doufejme, že tady to bude fungovat. A potom, jestli se můžu vrátit ještě k té předchozí debatě, jak zmiňoval pan ředitel, že vlastně ty protesty byly proti byrokracii, to je pravda, ale vlastně já si neuvědomuji, že by se z té byrokracie cokoliv odbouralo. Zůstala úplně stejná v podstatě a jediné, co se stalo, tak vlastně, aby se ten zemědělský stav jako ukonejšil, tak vlastně byly derogovány ty environmentální ambice. Jo? Tak to je třeba něco, co, a teď jsem tady jako představitel současné vlády, tak střílím do vlastních řad, ale mě osobně to jako extrémně mrzí, že to takhle dopadlo a myslím si, že je to velká výzva do toho proto NRL, které vlastně bude muset tu debatu absolvovat znova a
I to říkal pan náměstek, že máme nadprodukci, já nevím, jestli kalorickou, jako Evropa je 40% exportérem potravin, což je obrovský číslo, tak je právě jako otázka hledat ty cesty, ale snad jako se k tomu dostaneme, jo? Ale hledat ty cesty, jak vlastně ta společnost si může za ty své peníze kupovat tu ochranu přírody v kontextu té vysoké nadprodukce, kterou prostě v Evropě i v České republice máme. Já myslím, že ta společenská poptávka potom je, ale pak to vždycky jako narazí v té samotné realizaci, protože samozřejmě pokud jako za ten samý objem peněz je na výběr chránit přírodu a samozřejmě se to k těm zemědělcům dostane. To nejsou peníze, o který by oni přišli. A na druhé straně ten samý objem peněz plus ještě něco za tu produkci, tak vždycky ten příjem toho hospodáře v krajině bude vyšší v tom druhém případě. A tady to prostě asi jako neobejde žádné vyjednávání. Tady to prostě ta společenská poptávka musí se domnívám být hlasitá, no. A nic jiného. No, dobře, se ještě k tomu dostanu. Prosím vás, máme tady podnět od pana Čípa z organizace JARO. Předmětem semináře měla být příprava NPOB. Kdy se k ní dostaneme? Je otázka, jo. Je fakt, že tady byly různé postranní dotazy, ale na druhé straně si myslím, že to souvisí. To velmi souvisí s tou přípravou a já jsem naopak rád, že tady zazněly takový ty širší jako konceptnější úvahy od pánu náměstku, od pánu ředitelů. A teďko bych teda poprosil, já se omlouvám teda díky tomuhle tomu, bude potom diskuze mezi panelisty, jo? Tak vám dám potom slovo, omlouvám se. Ale nechť teda je již tání takové a dostáváme se teda konečně k panu vedoucímu oddělení ochrany biodiverzity Evropské unie z MŽP, panu magistru Petru Havlovi, který nám podrobněji vylíčí, jak si představují tu přípravu Národního plánu obnovy přírody, abychom teda vyhověli panu kolegovi Čípovi. Já moc děkuju za slova, aniž bych, pane Šremere, chtěl narušovat vaši představu o tom, jak to půjde dál. Myslím si, že máme ještě nějakých cených, 2-3 minuty, když tady bude s námi pan ředitel odboru územního plánování z Ministerstva pro místní rozvoj. Stejně tak možná pan náměstek Skřivánek, viděl jsem tady nějaké ruce. Tak dostaneme se na to, pan Číp určitě nebude o Národní plán obnovy přírody ochuzen, ale byly tady, myslím, nějaké dotazy ještě na tyto dva pány, jejich čas je velmi cenný a budou tady s námi jenom krátkou dobu. Dotaz asi. Tak, přece jenom. Počkáte se, ale já se zatím slova. Tak ještě dáme jí a potom, ale to asi už budeme myslet skutečně dát vám. Já dva takový poddotazy. Jeden je právě na vás z Ministerstva pro místní rozvoj, kde já teď vlastně už dlouhodobě a i teď z toho, co se tady říká, trochu vyrozumívám, že tu zelenou infrastrukturu vnímáte hlavně v kontextu města, kde se vlastně povedlo hodně dobrých věcí, ale já si myslím za krajinářský architekty a vůbec za tu zkušenost s krajinným plánováním, že je to vlastně velice silný nástroj právě ve volné krajině. Stejně jako územní plánování jako takové. Tak jenom jsem se chtěla zeptat, jestli to vnímám správně, že zelenou infrastrukturu, já se samozřejmě musím veřejně přiznat k tomu, že jak se vycházím z nějaký specifický praxe územního plánování v Plzni, který je, řekněme, jakoby progresivní, bližší například tomu, jak je řešený metropolitní plán a trošku, a nechci někoho nudit s metodikou, jo, ale v podstatě obecně veškerý systémy i veřejné infrastruktury, včetně systému zelené infrastruktury nebo souvisící hospodaření se všema vodama, vlastně vnímám jako překryvný systém. To znamená, že se může uplatňovat ve městě i v krajině. Jo? Je to jako věc, která funguje to jako úses je ze zákona, součástí zelené infrastruktury. Jo? Děkuji, já jsem jenom chtěla vědět, jestli
si správně jakoby v tomhle tom rozumíme. Děkuju moc. A ještě mám potom rychlej dotaz právě na pana náměstka. Ale úplně strašně rychle, jo. Ale já tam vnímám v tom zákoně o obnově přírody, že se mají obnovovat rašeliniště, pokud jsou na zemědělské půdě a tedy. A já se chci zeptat na prameniště tady v České republice a vůbec na odvodnění zemědělské krajiny. Chápu, že to je složitý majetkový správní problém, ale připadá mi jako, že to NRL je teďka příležitost tuhle tu věc možná nějak řešit. Přesně tak. Jo? Tady najdeme ten právní rámec pro toto řešit. Protože ano, my máme prameniště, máme zmapováno, víme ty meliorační mapy, dohledávají se meliorační mapy, pozor, meliorace neslouží pouze odvodnění, taky sloužili k podmoku, to znamená zavlažování ze spodu, že musíme se na to podívat, na každou tu mapu zvlášť a podívat se opravdu, jakým způsobem to řešit. A tohle by nám mělo dát velký právní rámec. Ale pan Náky, teď můžu otázku. A teď se ptám, jako ředitelec, krajský starosta, samozřejmě náměstek ministra, a ten, co jezdí každý týden z Prahy na Moravu, protože tam bydlí. A já jako starosta se potkávám v krajině Táka Lesiník, národní přírodní památky, Niva řeky Brany a tak dál. Stále s takovým tím naším českým nešvarem od roku 89 nevyřešeným staré ekologické zátěže. Pro mě to jsou prostě neskuteční, jako my tady se snažíme nějakým způsobem a teď fragmentovat činnosti zemědělců pro to a všech hospodářů pro nějakou obnovu přírody, ale sám jako stát jsme se nepostarali od roku 89 o mnoho ekologických zátěží, které v této krajině jsou. A my vlastně, my jako stát máme určovat něco, co nejsme schopni se od roku 89 sami jako oprášit a umít si stůl, jo? Ale chceme na tom stavět ten nový dort. Tak nevím, jestli to je úplně dobře, to je spíš taková otázka do plén. A druhá věc je obrovské fragmentování zemědělské krajiny liniovým stavbami, které prostě v České republice je boom stavět liniové stavby, jako obnovné vesnice díky tomu, že tam přivedeme dálnici. Jak to třeba vidíte vy v rámci MMR nebo třeba ministerstva životního prostředí, jestli taková ta fragmentace krajiny a bez těch ekologických prvků, to znamená podchodů a odchodů a jenom prostě, protože potřebuje vesnice obchat vesnice, tak prostě potřebuje odchod vesnice, ale prostě jak vesnici odřízli od veškerého toho sociální komunikace s tou přírodou nebo s tou krajinou jako takovou, protože tam prostě mají to obchvat. Já to vidím na jeseníkách u každé velké díry, je s dovolením udělaný obchvat a prostě za mě je úplně jako špatný, protože ano, určitě to zjednoduší život těm lidem, ale na druhé straně, jakým způsobem dáváme překážky v té přírodě, tady se snažíme narovnávat teda perspektive bez nějakých zkazů, ale to my si je tvoříme. A stále, protože by se pohodlnost toho člověka, je nad nějakou přírodu. A já si myslím, že by to taky jsme se byli všichni my nahoře, a to řeknu i na sebe. My nahoře se na to budeme podívat a v rámci třeba pozemkových úprav, když si se pozemkové úpravy, tak právě řešíme tu prostupnost krajiny tak, aby ta komunikace prostě nezasahovala do toho, aby nějakým způsobem jako zavazela třeba zrovna zvěří člověku či komukoliv jiným. Ale je to velký problém. Myslím si, že jsme se v rámci jako obnovy přírody, ale nemyslím jenom tohoto, ale pro nás. Jsme se tady podívali, já už si mít. Mě těšilo, kdy cokoliv jste dělali, tak navíc jste na stránkách města zemědělství, na někoho dát, tak se kdy rozvěte a můžeme dát kafe, ať se tady popec s vámi, kdyby se vás zajímalo ještě víc. Takže děkujeme za tuto nabídku, pane náměstku, děkujeme, že jste odvážil, protože jste to neměl jednoduchý, ale nakonec jste teda začat naše životy. Takže dobře. Proto to věci zastavit. Zastavte, já jsem myslel, jestli chcete, můžu během posledních 3 minut odpovědět, anebo vám to řeknu po schodech. Dobře, takže heslo je samozřejmě subsidiarita, respektive vy musíte vážit, jestli dáte starostům tu důvěru, že ty stromy jako nepokácejí v té obci, a nebo necháte tomu státu jako, nebo pak řekneme, pojďte stavit ty dálnice, pojďte konečně dělat ty vrtky, ale zároveň všichni, a to je o takzvaném slově, který se jmenuje mindset, čili nastavení jako myšlení, jako ten, i ten starosta, i ten zemědělec, i ten referent, respektive projektový manažer ŘSD, nebo SŽ,
tak musí vědět, měl by vědět, a my bychom o tom měli hovořit, že prostě ta infrastruktura, stejně jako v ulici, ve veřejném prostoru, ulice nebude fungovat, když tam bude 80% tvořit silnice, ulice, že tam nebudou fungovat jako systémové funkce. A šedá, to je taková ulice. Ano. A pak samozřejmě krajina nebude fungovat, když já to řeším, Plzeň má 4 řeky, respektive 5, včetně Berounky, která vzniká s útokem. A vlastně říkáme, nemůžeme nivy konzumovat jako odkladiště technické infrastruktury. Prostě nemůžeme. Přesto to děláme. Tedy přesto, že tam máme vymezený park nebo zeleň parkovou nivě, tak skonzumujeme vlastně to její primární využití podle územního plánu na ochranná pásma sítí velmi vysokého napětí a v podstatě tam nemůže být tam nemůžou být realizovány ty prvky na jako stabilizační a tak dále, blablabla. Jo? Čili musí se stát přirozenou součástí našeho jako uvažování, včetně toho správního uvážení při těch rozhodování, že ty věci musí být vyváženy. Jo? A samozřejmě vytvořit pro to podmínky. A ano, je pravda, že v úrovni těch největších strategických investic a umisťování čehokoliv, včetně akceleračních zón pro OZE, což nás jako čeká, tak bychom měli hovořit, jestli součástí toho prostě nemá být nutně nějaký kompenzační opatření a jestli prostě umístění větrníku tam a ta debata probíhá, já myslím, že správná, prostě má být nějaká adekvátní plocha pro realizaci těch ekosystémových služeb třeba. Děkuji. Tak, jo, to bylo asi na dlouhou diskuzi. Mějte se. Děkuji. Takže konečně se teda dostáváme k panu magistru Pavlovi. Původně jsme plánovali, že za tím začneme vlastně, ale dopadlo to vše jako jinak. Takže máte slovo. A já za něj děkuju, takže ještě jednou dobré odpoledne vám všem. Já naopak jsem rád, že tady proběhla tahleta strategicko-konceptní diskuze. S tímhle s tím nařízením souvisí, ono to nařízení už se od začátku vyvolává za tu emocí a každý na něj má svůj názor těch témat, které jsou s tím nařízením spojeně spoustu. Ukázalo se to i na tom, procesu projednávání, kterého se tady dotknul pan europoslanec, který byl jako super náročný. A myslím si, že jsme tady vlastně na první veřejné akci, při které je nařízení účinné. Ono vlastně je účinné od 18. srpna, ne 28. 18. srpna. A dnešní téma toho semináře Národní plán a obnovu přírody je vlastně středobodem toho nařízení. Je to klíčový a vlastně jediný nástroj, které to nařízení obsahuje. Ostatní nástroje neobsahuje, protože to je nařízení, přímo použitelný předpis. Není to směrnice, kterou bychom museli transponovat do vnitrostátního práva. Je to prostě a jednoduše přímo použitelné nařízení, jehož text je pro nás jakožto členský stát závazný. A ačkoliv je účinné, tak tím klíčovým právě nástrojem pro definici těch opatření k naplňování těch cílů je ten národní plán. Čili my vlastně v tuhle chvíli nic nemeškáme, dá se říct zjednodušeně, protože samozřejmě existují v tom nařízení povinnosti, které najíždějí přímo teda 18. srpna, ale nemeškáme, protože my v podstatě máme v tuhle chvíli namyšlenou to, čemu říkáme implementační strukturu právě toho k tomu národnímu plánu na obnovu přírody, čehož se jakožto ministerstvo životního prostředí jsme tedy odpovědně připraveni se zhostit. Zaznělo tady teda téma pracovních skupin. Ona se už jedna setkala. Je to ta velká hlavní, my tomu říkáme horizontální koordinační platforma, ta se setkala už v březnu tohoto roku. Je to v zásadě taková ta koncepční skupina, která má nějakým způsobem zásadnější témata, která vejdou z jednotlivých menších, nebo ne menších, ale těch tematických pracovních skupin přežvíkávat a bavit se o jejich relevanci právě pro ten samotný národní plán na obnovu přírody. Já tady mám teda připravený pár jako obrázků k tomu, kdo v těch skupinách třeba je a jak ty skupiny interagují mezi sebou.
Logicky jsme postavili skupiny podle tematických celků, které to nařízení obsahuje. Takže pokud půjdu od spoda, tak je to synergie s směrnicí o ptácích a o stanovištích, čili obnova přírodních stanovišť a druhů, včetně tedy obnovu vytváření jejich stanovišť. Pak je to obnova sídelních ekosystémů, respektive podpora sídelní zeleně, obnova přirozeného vodního režimu nebo respektive konektivity vodních toků a říčních niv, to je další pracovní skupina. Dovolili jsme si spojit téma ochrany opylovačů a obnovy zemědělských ekosystémů do další jedné pracovní skupiny a samozřejmě i lesní článek má svoji pracovní skupinu, čili v této konfiguraci jsme na 5 tematických pracovních skupinách, pan náměstek zmiňoval, po 20 členech z pravidla, samozřejmě s výjimkou té nejdůležitější se nedá říct, ale velmi důležité, skoro možná nejdůležitější zemědělským ekosystémům, která teda má zhruba 30 členů. No a to máme doplněno o takzvanou nástrojovou skupinu, která má za cíl v podstatě o něco detailněji diskutovat právě samotné nástroje implementace. To znamená, ta idea je, že pracovní skupiny budou přicházet s těmi náměty, které z pohledu nástrojů a možnosti jejich prosazování bude teda projednávána tou nástrojovou skupinou, no a následně horizontální platforma bude, nechci říct, direktivně rozhodovat, bude diskutovat o tom, jestli plán bude moct být zde, nebo jakým způsobem bude plán o ty návrhy těch pracovních skupin obohacen. Je to model, ve kterém máme zapojeno na 90 subjektů z samozřejmě ministerstev a jejich rezortních organizací, odborné veřejnosti, nestátních neziskových organizací, akademiků, samospráv, zájmových svazů, ale i ostatně business sektoru, zejména v té nástrojové pracovní skupině. No a už relativně brzo nás čeká první série setkání těch tematických pracovních skupin, a to v říjnu tohoto roku, což vy všichni, kteří jste členem některé z těch skupin, tak jistě víte, a pokud vám to náhodou uniklo, spadlo vám to do spamu, tak určitě se na nás nebo klidně na mě obraťte s tím, kdy je příslušné datum setkání vaší pracovní skupiny. Chceme to koncipovat tak, aby ty skupiny se skutečně setkávaly v momentě, kdy jako je co projednávat. To znamená, nechceme kvantitu na úkor kvality. My si vždycky setkání těch pracovních skupin pečlivě vyhodnotíme, uděláme nějaký návrh toho, co by třeba, o čem by měla diskutovat ta horizontální koordinační platforma, nebo co je třeba ještě potřeba sezvat znovu za tematickou pracovní skupinu, po případě se s někým setkat bilaterálně. No, ty tematické pracovní skupiny nejsou tím jediným komunikačním kanálem, samozřejmě v rámci přípravy toho plánu. Jsou tím ani ne vlastně oficiálním, ale jsou tím jako institucionálním komunikačním kanálem, ale neznamená to, že všechno, co se týče Národního plánu obnovy přírody, musí nutně zaznít v rámci jejich setkávání. Myslím si, že od začátku k tomu procesu přistupujeme relativně otevřeně. Ostatně ta participativita, to složité slovo na řečení, je jedním z požadavků vlastně toho nařízení, aby ta samotná příprava toho plánu byla tím otevřená, inkluzivní a tak dále. Takže tolik setkání těch pracovních skupin. Co se týče dalšího toho harmonogramu, už tady to trošku zaznělo. Vlastně v září roku 2026 bychom měli předkládat návrh Národního plánu na obnovu přírody Evropské komisi. Ta má potom následně půl roku na to, aby jej posoudila, dala nám k němu zpětnou vazbu. A to nikoli direktivně, ale jak nařízení říká, v úzké spolupráci s námi, takže to bude velmi náročný půl rok. On to budou velmi náročné 2 roky, ale bude to i velmi náročný půl rok. No a potom následně je půlroční doba na finalizaci toho plánu, takže pokud všechno půjde správně, budeme v souladu se lhůtami předvídanými nařízením, tak v roce 2027 na podzim budeme mít Národní plán na obnovu přírody. Já asi nebudu v detailu, můžeme se k tomu dostat v diskuzi, probírat požadavky toho nařízení na obsah plánu, protože nařízení stanoví, jaký má být obsah plánu, jaké jsou předpoklady jeho vypracování, to je relativně jako obsáhlá tematika.
To, co možná není úplně rozšířenou informací ve veřejném prostoru a každý to možná z toho textu nařízení zavnímal, je tak, ty národní plány budou mít jednotný formát, který vlastně do konce roku implementačním aktem přijme Evropská komise. My jsme za ministerstvo životního prostředí s členem vlastně pracovní skupiny Evropské komise, kde tohle ty diskuze, které se týkají podoby toho formátu, absolvujeme a snažíme se tam držet nějakou rozumnou rovnováhu mezi ambicí, logikou a vlastně požadavky nařízení versus tou možná přehnanou administrativní a reportingovou zátěží, která tady vlastně taky už trochu zazněla, tak aby vlastně ten plán měl ty náležitosti, které na něj, nebo ty náležitosti, které lze dovodit z nařízení samotného, ale nutně ne všechno ostatní. Takže to je věc, která by měla být hotová ke konci roku. Národní plán na obnovu přírody bude, nebo ten jednotný formát bude v elektronické podobě a bude se plňovat elektronicky s tím, že bude samozřejmě nebo v ideálním případě, jak to chápu já, komise následně zveřejní na nějakém centrálním bodě národní plány na obnovu přírody všech evropských států, tak abychom měli krásnou možnost se seznámit s jejich obsahem a vzájemně se inspirovat. Třeba i pro období jejich další aktualizace, protože my budeme do konce toho roku 2027 konstruovat plán, který má horizont realizovatelnosti nebo té platnosti do roku 2030. A pak hnedka v roce 2032 přistoupíme k první revizi s časovým horizontem platnosti plánu do roku 2040. No a tím posledním časovým horizontem nařízení je rok 2050. A tam tedy ta poslední revize plánu má proběhnout do konce roku 2042. Takže je to skutečně dlouhodobá agenda. Ostatně i ty cíle jako takové jsou ze své podstaty dlouhodobého charakteru. Nemalé a nemálo ambiciozní, ale bez pochyby potřebné. I vzhledem k tomu vedru dneska, který tady panuje. Tak to je z mého pohledu asi vše. Já jenom bych ještě vám chtěl říct, že jakkoliv s vámi určitě komunikujeme já, kolegyně, tak my jsme si pro témata obnovy přírody a nařízení obnově přírody nechali oprášit starou doménu nature@mzp.cz, takže to je svodná doména, na kterou všechny věci, které chcete s ministerstvem životního prostředí a naším týmem obnovy přírody řešit, tak se prosím obracujte, jinak samozřejmě jako pořád zůstávají v platnosti naše dosavadní e-mailové adresy. Takže děkuju za pozornost a snad jsme to teda navedli na ten plán skutečně. Jsem připraven samozřejmě zodpovědět ty doplňující dotazy. Děkuji. Pane vedoucí, vy jste tam sliboval, že budete promítat ty jednotlivé skupiny, tuším. Tak je to jo, já to odsud nezvládnu. Já jsem posílal prezentaci kolegovi. Posílal jsem, můžu vám to takhle ukázat, ale myslím si, že vám k ničemu. Jestli můžu v mezičase dvě věty, jenom třeba kam bychom se do toho roku 2050 měli postupně dostávat, že ono vlastně to NRL pracuje s tím, s tou základnou, jo, kterou si stanovíme, kde jsme dnes. A my víme, že trvale klesá prostě biodiverzita polních ptáků, je abundance, že máme to i vyčíslený. Retence vody třeba v metru krychlovém půdy je u nás dneska 200 litrů a ten potenciál zdravé půdy je 400 litrů, jo, v jednom tom na těch 1000 litrů, kde ten zbytek vyplňuje ta půda. Máme, většina zemědělské půdy je ohrožená erozí, 40% monitorovaných podzemních vrtů ve zprávě o ČHM, tak má nadlimitní koncentrace pesticidů nebo hnojiv nebo léčiv. Takže to jsou všechno vlastně ty baseliny, které doufejme v průběhu těch desetiletí se budou vylepšovat. A to jsou ty konkrétní věci, kde prostě to zlepšení musíme mu dostat tak, abychom to nařízení naplnili a zaplať pánu za to, že je to nařízení, protože na něj je navázaný infringement a tak dále. Děkujeme, takže jestli byste to promítli, byli. Já jsem už to
Mezi času, myslím, že tam byl dotaz od doktora Huby. Ale já jsem to na dálku nepřečetl. Dobře, já to pak řeknu, já už můžu teďka posledníka. Mluvám se, ale to spadlo do spamu, ale se mi to takže to tady máme. Takže... Tak pojďme o trošku, tak o dva, o tři, o čtyři slajdy dál, ať se na to podíváme ještě. Tak tady teda je ještě interakce nějakých dalších strategických dokumentů s Národním plánem na obnovu přírody, protože na ministerstvu životního prostředí nevzniká jenom, nebo nebude vznikat jenom Národní plán na obnovu přírody, ale i politika krajiny, které se tady dotknul trošku pan ředitel odboru územního plánování, který bude teda spíš směřovat právě k tomu sektoru plánování krajiny a územního plánování, ale může se do značné míry s Národním plánem na obnovu přírody pomoct, protože půjde právě do té nástrojové úrovně, kde může připravit půdu i pro nějaká opatření, která zcela jistě jsou kompatibilní s Národním plánem na obnovu přírody. Takže tady spíš jako taková demonstrace toho, že všechny tyhle ty dokumenty, jak strategie biologické ochrany biologické rozmanitosti, tak adaptační strategie, tak politika krajiny a Národní plán na obnovu přírody mají nějaké své jasné hierarchické postavení a nějak se překrývají, konec konců vznikají v rámci jedné sekce ministerstva životního prostředí a to je docela dobrý předpoklad k tomu, aby jejich obsah byl koordinován. Může se to samozřejmě zdát, jakože vzniká hromada strategií, které budou na papíře, jasně známe, jaká je realita veřejné správy. Na druhou stranu tyhle ty procesy si můžou významně pomoct, takže takhle na to nahlížíme. Tady jsou ta data, pokud je neznáte, najděte si datum své vlastní tematické expertní skupiny. A tady je vlastně naznačená ta implementační struktura, tak jak ji máme namyšlenou. A tady už jsou jednotliví zástupci v těch pracovních skupinách. Ano, horizontální koordinační platforma je samozřejmě účastenstvím nabitá, bude obtížná. Na druhou stranu právě s ohledem na svoji roli je potřeba, aby byla relativně bohatá. Nemá si smysl jít, to jsem chtěl říct, jo. Nepůjdeme tady teď po jednotlivých pracovních skupinách, je to seznam veřejný, co se týče organizací, a není na něm co skrývat, takže takhle. Samozřejmě jako tam je, ta situace byla relativně obtížná, protože hodně lidí se nám do skupin hlásilo, a my jsme museli hledat nějaký balanc mezi akceschopností těch skupin, tak aby ta debata byla řiditelná a nějakou jako spravedlivostí a pestrostí toho zastoupení. Nemůžeme uspokojit všechny, ale věříme v to, že se nám to alespoň z velké části podařilo. Takže děkujeme. Já jsem se chtěl zeptat jenom na ten jmenej seznam. Vy tohle, to, co zveřejňujete, tak to jsou jenom instituce, že? Ovšem, chtělo by to jako vědět i přímo konkrétní lidi, protože pak oni můžou mezi sebou i diskutovat a tak. Tak to, když tam je jenom instituce, to je trošku málo. No jo, je tady ještě další nařízení, nejenom o obnově přírody. A je to nařízení o ochraně osobních údajů, kdy my samozřejmě pro nakládání s ani ne jenom citlivými údaji, ale kontaktními údaji těch osob, takových údajů, na základě kterých je lze stotožnit, my s nimi můžeme nakládat pro potřeby organizace práce. Tam v zásadě tím, že nám ten subjekt kontaktní údaje dál, tak tím vlastně implicitně vyslovil souhlas v souladu s evropským nařízením, ale souhlas ke zveřejnění nemá. Takže my ta jména nemůžeme zveřejnit, až my to nepovažujeme za tajná, tak je nemůžeme zveřejnit. Samozřejmě chceme jít... V rámci skupiny, pokud třeba... Co tam to lidi uvidí? Tak tam jsou pak, že v rámci skupin se tam to lidi uvidí a můžou si lidi prohlídnout prezenční listinu. Já myslím, že na prezenční listinu PR úplně ne cílí, takže no to. A jo, ale jde o to, že my prostě nemůžeme na žádost tyhle údaje zveřejnit, aniž bychom měli explicitní souhlas s tím konkrétním způsobem nakládáním s nimi, to znamená zveřejnění na žádost. Jo, takhle to prostě je. Ano, lze dohledat
pracovní skupiny a řadu komitétů, kde ty lidé zveřejnili, nebo respektive ten souhlas dali, a ten mediální souhlas je veřejný, ale my to udělat nemůžeme, ale souhlas budeme opatřovat a ti, kteří nám souhlas dají, tak samozřejmě bude jejich jméno veřejné na vyžádání. Tady je dotaz technický, ano. Já mám takový dotaz, protože se nám ty prezentace hodně protahují. No. Jestli by nebylo lepší dokončit ano. prezentace a ano. potom přikročit k otázkám. Dobře, jasně, samozřejmě. Já děkuju, ale na druhou stranu musím přiznat, že už mnoho dalšího v té prezentaci nemám. Tím primárním cílem bylo ukázat teďka to složení a říct, že bude k dispozici. Takže bude k dispozici. Takže děkujeme navíc, toto byla zásadní prezentace, na kterou jsme se žádali jiní, jo? Takže prostě musíme volit určitý kompromis. Dobře. A teďko bych teda poprosil pana inženýra Zetka, ředitele odboru environmentálního a ekologického zemědělství z ministerstva zemědělství, aby nám teda doplnil to, co pan náměstek jako třeba odkazoval na to, že teda doplníte. Takže ještě jednou dobré odpoledne všem, děkuji za pozvání na tento seminář, už jsem tady po druhé tuším, takže jsem pozvání velmi rád přijal. Ještě než se dostanu a budu se snažit být relativně stručný, protože pan náměstek samozřejmě řekl již spoustu informací. Nemůžu nereagovat ještě velmi stručně na dva dotazy, které tady byly řečeny, jenom abych informativně doplnil informace, které jsou asi potřeba říct. Byl tady jeden z prvních dotazů na tu živočišnou výrobu, dostatek statkových hnojiv a tak dále, aby se zachovala úrodnost půdy, tak jenom pro tu komplexitu vlastně, v jakých kontextech se tady to všechno řeší, tak v České republice máme zhruba 550 bioplynových stanic a z toho 400 jsou zemědělského typu a zhruba polovinu toho paliva, který ty bioplynky spotřebovávají, tak jsou právě statková hnojiva. Mezitím samozřejmě, co ty bioplynové stanice různě ekonomicky fungují, přežívají a tak dále, tak se velmi ambiciozně zvedly cíle Evropské unie v obnovitelných zdrojích energie a nezávisle na tom, že tady budeme mít nějaké akcelerační zóny, zejména pro fotovoltaiky a možná i větrné elektrárny, tak biomasa i statkových hnojiv zůstává nadále velmi významným zdrojem pro produkci obnovitelné zdroje energie, takže jenom pro komplexnost, že musíme samozřejmě všechny aspekty vážit a ne všechna chlebská mrva, bohužel nebo bohu dík, jak se na to kdo podívá, z jaké odbornosti, tak jde zpátky do půdy. Samozřejmě my bychom byli rádi, aby šla víc, ale není tomu tak. A aby se mohla nahradit v těch bioplynkách, tak to bude znamenat více odpadu, zpracovávání více odpadu tady v těch stanicích, to znamená třídění biologicky rozložitelného odpadu, který dneska je velmi velkou součástí toho směsného komunálního odpadu a to jde potom za odpovědností každého z nás třídit to už v kuchyních, notabene potom na těch místech, kde jsou ty kontejnery pro separovaný nebo tříděný odpad, tak jak kdo je nastaven a jak je kdo zvyklý tady ty věci dělat. Takže to je jedna věc. Potom tady byl dotaz tady od paní inženýrky magistry Jeníkové ohledně těch melioračních systémů. To je taky velmi důležitá věc, protože dostáváme se do situace, kdy každý rok, nebo průměrná teplota každého roku je o něco vyšší než toho roku předchozího. A ty vysoké teploty se koncentrují v období pozdního jara nebo léta. A víme, že těch melioračních systémů je řada naprosto nefunkčních. Je to historická zátěž z dob komunismu. Některé fungují a nadále nám odvodňují ty zemědělské pozemky, což nechceme v dnešní době. Ty, které nefungují, tak jsou nějak jako náhodně třeba zaneseny na určitém místě a ta voda se tam sbírá a vyvírá úplně na nějakém místě, které zase jako kdyby tomu zemědělci stěžují to hospodaření. Takže je s tím řada problémů. Já jsem jenom chtěl říct tady v té souvislosti to, že relativně nedávno, zhruba před měsícem, jsem byl na jednání, kde byli přítomni i naši páni ministři, pan ministr Výborný a pan ministr Hladík. To jednání svolával pan David Pithard ze společnosti Beleko, kterého asi mnozí z vás znáte. A ten si vzal jako kdyby za své to téma zadržování vody v krajině. Proběhla následně schůzka mezi Státním pozemkovým úřadem a Výzkumným ústavem meliorací a ochrany půdy. On už se to má přejmenovat na monitoring a ochrana půdy.
takže ty meliorace už jsou opravdu jako kdyby doba minula. A nicméně pan Pithart se podle mých informací už stal nebo stane poradcem pana ministra životního prostředí a bude tady to téma dále akcentovat, aby tak, aby se systematicky řešilo buď odstraňování těch meliorací, anebo nějakým způsobem nakládání s těmi starými melioračními systémy. Takže to jsem potřeboval. To jsem potřeboval ještě dodat k těm dotazům a není už opravdu k tomu, co proč jsme se tady dnes sešli. To znamená, že ministerstvo samozřejmě, jak už bylo tady předřečníky řečeno, má svůj díl odpovědnosti v implementaci toho nařízení k obnově přírody. Jsme za to rádi, je potřeba to řešit samozřejmě i v rámci zemědělských ekosystémů. Notabene zemědělská krajina je největší část krajiny v České republice, takže je potřeba se toho účastnit a jsme připraveni se účastnit aktivně všech těch pracovních skupin, které zde byly předestřeny, tak, abychom byli během následujících 2 let schopni ten plán dokončit. Nejde to samozřejmě u nás na ministerstvu zemědělství jenom za odborem environmentálním, ale jde to napříč ministerstvem zemědělství do všech ostatních nebo většiny ostatních útvarů, sekcí a tak dále. Je důležité si uvědomit to, aby jakákoliv opatření, která nakonec si odsouhlasíme nebo budeme o nich diskutovat, tak aby byla synergická právě se vší tou návazností, která tady je diskutována, ochrana půdy, eroze půdy, biodiverzita, adaptace na změnu klimatu, protože jsou to všechno spojité nádoby, respektive vyřešením jednoho problému, například tím, že podporujeme ekologické zemědělství nebo šetrné hospodaření zemědělské v krajině, tak tím zároveň se řeší spoustu jiných problémů s únikem dusíku, amoniaku, pesticidy, zdravé potraviny a tak dále. Takže je zde určitě možno nalézt spoustu synergií a my budeme hlavně ty synergie hledat a ty chytrá řešení tak, abychom jaksi neduplovali nebo nezvyšovali administrativu pro samotné zemědělce. A samozřejmě je důležité také to, a je to uděleno v tom článku 1 samotného nařízení, že jakákoliv opatření, která budou přijata, tak vlastně nesmí být kompromisem, už o tom mluvil pan náměstek Skřivánek, pro udržitelnou produkci potravin a krmiv. To znamená, udržitelná produkce zemědělských komodit nesmí být jaksi kompromitována tím, že budeme hledat synergická nařízení pro obnovu přírody. Pokud naprosto konkrétně, jenom velmi stručně se dotknu toho, co nás se týká zemědělství, tak je to článek 10, ke kterému se částečně hlásíme. Samozřejmě tady bude i velká parketa na straně MŽP, to je obnova populací opylovačů. A potom samozřejmě článek 11, obnova zemědělského ekosystému, kde budeme hledat odpovědi tak, aby indikátory, které mají monitorovat naplňování těch cílů, tak, aby rostly tak, jak v tom nařízení je požadováno. Mezi ty indikátory patří motýly travních porostů, čili zastřešující skupina druhů, která má monitorovat travní porosty jako vlastně zemědělskou kulturu, která je z těch zemědělských kultur u nás nejvíce zastoupena. Takže tam určitě to bude ještě vyžadovat řadu práce s tím definovat samotné druhy, to spektrum, metody monitoringu, vyhodnocování a tak dále. Čili tam je opravdu hodně práce před náma. Další indikátor je zásoba organického uhlíku v půdách. To je věc, která má velkou synergii na další diskutovaná témata v dnešní době, a to je uhlíkové zemědělství. Víte, že některé studie poukazují na to, že zemědělská půda vlastně je to je fakt rezervoárem obrovského množství uhlíku a samozřejmě samotné hospodaření zemědělství může s tím uhlíkem nějakým způsobem hýbat tak, že ho spíše, dejme tomu, uvolňuje do atmosféry a samozřejmě při určitých opatřeních lze velmi dobře ten uhlík i vázat a zvyšovat právě tu zásobu organického uhlíku v půdách. A tady se nebavíme jenom o zemědělských půdách, ale také o lesních půdách, ale o tom asi bude hovořit za chvíli také pan kolega. Třetím indikátorem je podíl zemědělské půdy s krajinnými prvky s vysokou rozmanitostí. To je také téma, které se již vlastně dneska velmi řeší. Na MŽP existuje pracovní skupina, která ty krajinné prvky vlastně už dneska nějakým způsobem posuzuje, dívá se na ně z různých hledisek a ty krajinné prvky, které my dneska máme
v zákoně o zemědělství vtěleny, tak ne úplně samozřejmě korelují dnes s tím, co, jaká je představa nařízení obnovy přírody, takže je potřeba také zde si odpracovat poměrně velký díl práce. No a jak jsem říkal, ten důležitý nástroj, samozřejmě jeden z těch hlavních a možná jediných, je společná zemědělská politika, která vlastně bude nějakým způsobem teďka fungovat do roku 2027. Jakákoliv změna je relativně těžká, vždycky se musí projednávat s Evropskou komisí, jednání nejsou jednoduchá, takže si myslím, že plus minus ta opatření a všechny intervence, které dnes v rámci SZP fungují, ať už je to zatravňování orné půdy, zalesňování orné půdy, meziplodiny, agrolesnictví, mluvili jsme tady o celofarmní ekoplatbě a dalších nástrojích, tak ty samozřejmě budou nějakým způsobem fungovat do toho roku 2027 s nějakými možnými relativně omezenými teda editačními úpravami, ale samozřejmě klíčová bude ta další SZP, která zřejmě daleko více možná bude navázána i na nařízení o obnově přírody, ale budeme muset opravdu se Evropské komise ptát, co tam v té kuchyni vaří, v jakém to je stádiu. Zda je to opravdu všechno, jako kdyby vymyšleno tak, aby i ten obrovský rozpočet, který přes evropské dotace do zemědělství jde, a to už by i těch zmiňovaných 40 miliard korun ročně, tak bylo nějakým způsobem navázáno i na ty nové cíle, které vlastně tady dneska diskutujeme. Samozřejmě kromě SZP jsou další moderní debaty nebo debaty o moderních trendech, které se dneska v zemědělství vyskytují a mají velmi dynamický vývoj, ať už je to precizní zemědělství, regenerativní zemědělství, které získává velmi velkou oblibu a je právě zaměřeno na ochranu půdy jako středobod vlastně toho snažení, stejně jako ekologické zemědělství, které vlastně dělá to samé, kromě toho, že je zde robustní systém kontroly a certifikace pro biopotraviny, tak samozřejmě půda jako základní, jedna ze základních složek životního prostředí je středobodem ekologického zemědělství i regenerativního zemědělství a nakonec i toho uhlíkového zemědělství. Takže jsou zde věci, které částečně legislativně dneska pokryté jsou. To regie zemědělství například, ale dneska vůbec legislativně pokryto není. Vlastně nemá ani žádnou ucelenou definici. A předpokládáme, nebo myslíme si, že právě ta další společná zemědělská politika by měla i do těchto věcí, které jsou nástrojem pro obnovu ochrany, pro obnovu přírody, tak vnést více světla. Takže tolik za jenom základní věci za zemědělství, pokud samozřejmě v diskuzi se dostaneme k těm jednotlivým indikátorům, nebo budete mít jakékoliv dotazy, tak jsme připraveni o tom dále vést debatu. Děkuji. Takže děkuji panu řediteli, bylo to stručné, ale jako šel jste do toho jako konkrétna, to je důležité, aby jsme teda věděli, jak se k tomu stavíte trochu. Děkujeme moc. A teďko bychom přešli k lesům a máme tady pana ředitele Ústavu pro hospodářskou úpravu lesů, úhol v Randise nad Labem, pana inženýra Jelčů a Kubištu PhD, takže mám slovo, konečně jste se dostal. Dobrý den, děkuji moc krát. Já vysílám prosebný pohled do režie, jestli bychom mohli nastartovat moji prezentaci. Děkuji. Když mě pan Schremer kontaktoval, tak musím říct, že jsem vyjádřil určité pochybnosti o tom, že bych na tomto semináři měl sedět na této straně stolu. Rozhodně jsem se viděl spíš tam mezi publikem. Nicméně shodli jsme se na tom, že u nás v ústavu něco málo víme o lesích a že bude účelné tady ty informace s vámi sdílet tak, jak jsou stavené v rámci indikátorů, které se týkají lesních hospodářství. U nás v našem ústavu se snažíme poskytovat ty nejlepší informace o lesích, což jsme tam výborně, můžeme na další slide, děkuju. Což vede k tomu, že máme těch zdrojů informací více a každopádně chci zdůraznit, že pro nás tím nejdůležitějším je národní inventarizace lesů, ale jsme v nějakém postupném přerodu, takže ne všechny ty informace, které nařízení požaduje, jsme v tuto chvíli schopni z národní inventarizace lesů poskytnout. Nicméně dobrá zpráva je ta, že na prosté většině případů je to jenom otázka vyhodnocení, protože ta pozemně sbíraná data tam prostě máme a jde o to jenom shodnout se na přesné definici těch indikátorů a
jsme připraveni je potom vyhodnotit. Čili pokud bychom mohli postoupit na další slide, se dostanu k tomu prvnímu z indikátorů, a respektive prvnímu a druhému, a to je stojící a ležící mrtvé dřevo, kde mám tu pěknou informaci, že v tuto chvíli informace z národní inventarizace lesů máme. Máme je ze dvou období, které vztahujeme k roku 2015-2020. Na první pohled z toho grafu je vidět rostoucí trend objemu mrtvého dřeva. Možná trochu ne až tak veselá zpráva, logická je, že ten růst mezi těmi obdobími je zapříčiněn stojícím mrtvým dřevem, což je logický projev kůrovcové kalamity. Takže není to úplně to chtěné. Bohužel musím konstatovat, že u toho ležícího mrtvého dřeva došlo mezi těmi dvěma období ke statisticky významnému, byť velmi malému, ale statisticky významnému poklesu. Takže tady je určitý zdvižený prst a měli bychom si na to dát pozor. Tak postupíme k dalšímu slajdu, to je zásoba organického uhlíku. V tuto chvíli mohu prezentovat pouze výstupy z druhého období národní inventarizace lesů, to znamená vztažené k roku 2015. A ještě je tady drobný nedostatek, že vlastně ten indikátor podle nařízení počítá s hloubkou do 30 cm, pokud se nepletu. A to, co jsme schopni tady prezentovat, tak je buď zásoba uhlíku v organických horizontech, které u nás v průměru dosahují do nějakých 15-16 cm, anebo potom v celém profilu. Takže tady nás čeká ještě nějaké přehodnocení. V tuto chvíli bohužel teda jenom jednočasové období. Můžeme dál. Pak dalším indikátorem je podíl lesů, v níž převládají původní druhy dřevin. To je indikátor, který zatím z národní inventarizace lesů vyhodnocený nemáme, ale podobný indikátor, a ten řekl bych jako doplňkový, to znamená podíl nepůvodních druhů, vyhodnocujeme dlouhodobě z dat lesních hospodářských plánů a osnov. A tady vlastně v tabulce vidíte pět časových řezů tohoto indikátoru. A je určitě potěšující, že rozsah nepůvodních druhů, plošný rozsah nepůvodních druhů nám klesá, to znamená, že ten indikátor původních druhů nám bude narůstat. A co určitě stojí za zmínku, takže ty nepůvodní druhy, které nám lesní hospodářské plány a osnovy pokrývají, tak v roce 2022 tvořily 0,9% porostní půdy. Jinak řečeno, původní druhy dřevin zabírají 99,1% porostní půdy našich lesů, pokrytých lesními hospodářskými plány a osnovy. Tady chci zdůraznit, že potom ta informace z národní inventarizace lesů se bude malinko lišit, ale já neočekávám, že by byla horší. Tak, můžeme na další slide. Opět je to indikátor druhová rozmanitost dřevin, kde zase potenciál vyhodnotit z národní inventarizace lesů určitě máme. Bohužel jsme se k tomu kapacitně zatím nedostali. To, co vám tady prezentuju, jsou výstupy opět z lesních hospodářských plánů a osnov. A asi to vidíte poměrně špatně, takže vám ten graf zkusím vysvětlit. Ta modrá plocha dole, to jsou porostní skupiny, ve kterých se vyskytuje pouze jedna dřevina. Oranžová plocha jsou 2 až 3 dřeviny. Šedivá plocha je 4 až 5 dřevin a ta žlutá nahoře je potom 6 dřevin a více. No a potěšující je, že vlastně procentický podíl těch porostních skupin, které zaujímají pouze, nebo na kterých je pouze jedna dřevina, tak se mezi lety 2005 a 2020 snížil z 18,5% na 15% ve prospěch těch více bohatých porostních skupin. Co stojí určitě za zmínku a v čem mám jako určitou nejasnost, a už jsem to zmiňoval na začátku, že si musíme přesně ujasnit ty definice těch indikátorů. V tomto případě to vyhodnocujeme za jednotlivé porostní skupiny, kde průměrná velikost porostní skupiny u nás je 0,97 hektarů, respektive byla v roce 2022. Takže tam je velmi důležité to zrno, které pro vyhodnocení tohoto indikátoru použijeme, a ve chvíli, kdybychom šli na nějakou větší jednotku, která se nabízí, tak samozřejmě ta informace bude podstatně pozitivnější. A naopak, když půjdeme na nějaké menší jednotky, které teda v hospodářském upravenství úplně nemáme, ale prostě pokud bychom šli na menší plochy, tak samozřejmě podíl monokultur bude narůstat v obytivaci. Tak,
Pak tady máme další indikátor a to je podíl lesů s bohatou věkovou strukturou. Tady musím říct, že nemáme zatím vyhodnoceno z národní inventarizace, byť ten potenciál tam opět je, a nemáme vyhodnoceno ani z dat souhrnných lesních hospodářských plánů přímo tento indikátor, ale pokusím se ho nahradit třemi trochu podobnými nebo indikátory, které se na to dívají z různých úhlů na tu problematiku. Poprosím další slide. Prvním z nich je přirozenost porostů, to je indikátor vyhodnocený z národní inventarizace lesů. Omlouvám se za to rozlišení, asi to moc nevidíte. Co je důležité, tak jsou ty první dva vlevo zelené sloupečky. První z nich, který skoro není vidět, jsou přírodní ekosystémy, 1%, a druhý potom přírodě blízké, byť obhospodařované porosty, 10,6%. Tyhle dvě kategorie dohromady určitě jsou věkově bohatě rozlišené. Takže bychom mohli říct, pokud bychom se na to dívali touto optikou, že minimálně 11%, skoro 12% našich lesů je tedy s bohatou strukturou. Podíváme se dále. Pak máme indikátor bohatost struktury, opět z národní inventarizace lesů z druhého typu, kde se na to díváme ne přes ten věk a přes tu přírodě blízkost, ale zkrátka přes tu prostorovou strukturu. A tady zase nás zajímají ty zelené sloupečky, byť jsou teda na druhé straně grafu, a jsou to porosty podrostního typu, těch máme 17,1%, a porosty s bohatou strukturou, kterých máme 1,1%. Takže opět u těchto kategorií lze předpokládat značnou věkovou rozrůzněnost, takže možná se dostaneme i na nějakých 18%. A na dalším slajdu potom výstup ze lesních hospodářských plánů osnov. Pokud se podíváme na etáže v jednotlivých porostních skupinách, jenom abych to osvětlil, to jsou prostě patra. A takhle se ta hospodářská úprava lesů dívá na bohatěji strukturované porosty v případě metody hospodářské úpravy věkových tříd. A to, co máme v datovém skladu, ukazuje, že tedy 93% porostních skupin má pouze jednu etáž. A ten zbytek jsou potom dvě a více etáží. No a můžeme postoupit dále. Tady se dostávám k předposlednímu indikátoru, a to je propojení lesů, kde tedy bohužel nemůžu sloužit už z našich dat, protože jsme se tím indikátorem zatím nezabývali a zatím teda načítáme metodiku po tom, co si ujasníme, tak vyhodnotíme, ale můžu poskytnout trochu jiný indikátor, který se nicméně dívá na to téma a byl zveřejněn v rámci reportu Ministerské konference pro ochranu lesů v Evropě k roku 2020 a je z něj patrné, je to indikátor, který vyhodnocoval mezinárodní poskytovatel dat, konkrétně tedy poskytovatel vrstvy Korine Landcover. A je tam patrné, porovnává dva časové řezy k roku 2000 a 2018 a je z něj patrné, že v České republice poklesl počet kusů lesa, když to přeložím hrubě. To znamená, že ta fragmentace se velmi mírně snížila, zároveň se velmi mírně zvýšila průměrná velikost jednotlivých dílů lesa, a malinko nám poklesl počet těch izolovaných částí lesů nepropojených s ostatními lesy. A poslední indikátor na posledním slajdu je potom indikátor běžných druhů lesních ptáků, kde teda fušu do řemesla kolegů z Ministerstva životního prostředí, to jsou jejich data, která tady s dovolením prezentuji. Tam bohužel ten obrázek není až tak pozitivní, jako u těch předchozích indikátorů. V případě lesních druhů ptáků, to je ta šedivá čára, dochází v posledních letech po takovém menším vzrůstu opět tedy k poklesu. A to je z mojí strany všechno, já vám moc rád děkuji za pozornost. Takže děkuji panu řediteli, bylo to podrobný, ale slyšeli jsme, jak jsme na tom s těmi indikátorami, který budeme muset jako vlastně o nich referovat, takže o tom budou jistě ještě velký diskute v té pracovní skupině, která se týká lesů. A teď bych poprosil paní inženýrku magistru Evu Jeníkovou, která je z České asociace krajinářských architektů a delegátka Mezinárodní asociace
krajinářských architektů i Flavorov. Takže konečně se taky dostáváte ke slovu. Moc děkuji za pozvání a poprosím taky o otevření prezentace. A já nejsem teda vůbec, jak slyšíte, z žádného ministerstva, ani žádná jako důležitá persona, která vám řekne, jak to bude probíhat, ale zároveň vám můžu dát takovou jako zprávu zase z bojiště trochu, protože my jako krajinářský architekti jsme ty, kdo se tímhletím tématem taky úzce zabývají. Možná jenom, když ještě skočíte na ten první slide, já bych jenom ráda řekla, že kromě toho, že jsem v nevládní organizaci Společnost pro zahradní a krajinářskou tvorbu, konkrétně její odborný sekci Česká asociace pro krajinářskou architekturu, tak taky působím na Ústavu krajinářské architektury na Fakultě architektury ČVUT, což je vlastně velmi dobrá zpráva, že takovýhle ústav funguje právě na Fakultě architektury a tím pádem vlastně se klubou noví krajinářský architekti, který jsou schopní fungovat v rámci územního plánování a v rámci architektonického navrhování a pomáhat právě s těma tématama, o kterých tady dneska mluvíme. Což jsem tady vlastně takový trojitý agent za krajinářský architekty a teď teda poprosím dál a ráda bych řekla, že vlastně zákon o obnově přírody já z mojí pozice chápu nejenom jako příležitost k obnově biodiverzity a ekosystémových služeb, ale i vlastně jako nějak impuls k posílení krajiny jako takové a i její kulturní hodnoty a prostředku identifikace člověka, tak jak o tom mluví například Evropská úmluva o krajině. Já samozřejmě chápu i ty ostatní přínosy, ale z toho složení tady jsem usoudila, že tohle bude téma, který bude potřeba ještě připomenout. Zároveň je vlastně, ale jsem ráda, že vlastně moji všichni předřečníci už i tohleto téma nakousli, což mě velice těší. A děkuji za to. Můžeme dál. A já bych teda ráda tady vlastně zdůraznila, že problémem není jenom ztráta biotopů a biodiverzity, ale taky ztráta vztahu lidí k přírodě a ke krajině. A to zejména k té místní, každodenní. A to je vlastně právě ten začarovaný kruh, který já tam vidím, že to, že nedáváme pozor na to, co s tou přírodou a krajinou děláme, je způsobený vlastně tím, že se uzavíráme do úplně jiných životů a do té krajiny se v podstatě ani nedostaneme a ono už to mnohde ani nejde. Poprosím další. Tady jenom shrnutí dokumentu, který samozřejmě všichni znáte. Začínám Evropskou úmluvou o krajině, protože tu vnímám jako velmi důležitou a přes všechny ty ostatní věci, i přes politiku architektury a stavební kultury, ve kterých se krajina nově objevuje atd. Ale potom zase docházím k územním plánům, které problematiku krajiny často nepojímají. O tom už jsme tady dneska mluvili a jsem strašně ráda, že se o tom začíná mluvit. Komplexní pozemkový úpravy, které vlastně vzhledem k tomu váku v tom územním plánování často nemají na co navázat, takže vlastně jejich potenciál není využitý tolik, jak by mohl. Adaptační strategie, které zase jsou jako jenom účelově zaměřený a vlastně se často ani nevěnují volné krajině, což třeba mně připadá jako trošku taky ještě prostor pro nějakou další práci a další věci, o kterých se tady už dneska mluvilo a všichni je známe. A vlastně tím pádem jenom takový jako krátký shrnutí, že úspěšná implementace toho Nature Restoration Law závisí na komplexním mezioborovým a týmovým přístupu, což jsem ráda, že vlastně dneska tady jsme příkladem toho, že k něčemu takovému už dochází. A právě navážu i na to, co říkal tady pan ředitel z Ministerstva zemědělství, že vlastně strašně důležitý je sdílení funkcí těch jednotlivých opatření. To znamená nezaměřovat se jenom na biotopy, jenom na biodiverzitu nebo jenom na ekosystémové služby, které často jsou pro člověka, který tomu nerozumí, vzdálený a trošku nepředstavitelný, ale i na takový přínosy, které budou vidět rovnou, který těm lidem umožní vydat se do krajiny, vidět na vlastní oči, co se tam děje, vybudovat si ke krajině vztah. A ještě jsem se chtěla dotknout i ÚSESu, o kterém už se tu dneska taky mluvilo a mně vlastně ale přijde strašně pozitivní, že jsme si tohleto už vyzkoušeli a že my vlastně trošku víme, co funguje a co nefunguje a na co se teďka zaměřit líp právě v implementaci toho zákona o obnově přírody. A ještě poprosím další. Tady jenom, jak jsem říkala, že jsem trojitý agent, tak to právě tady bych ráda zdůraznila, že vlastně krajina
architektura je rychle se rozvíjející obor, poměrně nový v tom jako obsahu, který teďka nabízí, že jsme autorizovaný pod komorou architektů, je ten obor vyučovaný na fakultě architektury, což je vlastně taky velkým potenciálem, jsme úzce zapojený do evropských struktur a výhodou krajinářských architektů nejenom tady v České republice, ale právě i v evropském a světovém kontextu je to, že se vlastně v tomhle oboru spojuje porozumění přírodním procesům a zákonitostem, ale i vlastně využití těch legislativních možností v rámci územního a strategického plánování. Krajinářský architekti umí projektovat, znají technologie, dokážou se dohodnout se stavařema, s projektantama infrastruktur, ale zároveň pracují se sociálními a kulturními parametry, což si myslím, že vlastně v tomhle kontextu je strašně, strašně důležitý. A když půjdeme dál, tak už jenom strašně stručně, že vlastně ta řešení vždycky musí být v souvislostech, to znamená, a taky se o tom tady už dlouze mluvilo, správně si vyhodnotit potenciály, možnosti, problémy té dané krajiny a potom ty nově navrhované prvky nebo obnovované prvky vlastně vázat na ty problémy takovým jako komplexu a v těch sdílených opatřeních, tady jenom ilustrační obrázek z krajinného plánu pro Středokluky a poprosím dál. Jenom rychle probliknout pár dalších ilustračních obrázků, které se teď objevují nebo objeví v koncepci pro infrastruktury Pražského metropolitního regionu. Samozřejmě je důležitá práce ve všech měřících, to znamená strategický, potom nějaký plánovací, ale potom právě i to detailní měřítko, kde ten normální člověk, který je laik v tomhletom procesu obnovy přírody a dalších věcí, si v tom najednou vlastně najde ten svůj smysl. A vidíte, že vlastně ty prvky nemusí sloužit jenom přírodě, ale i lidem, kulturní krajině, obnově nějakých kulturních stop a genealoci krajiny, což já považuji za velmi důležité v tomhletom kontextu zmínit. A poprosím další. A zase všechny ty prvky se musí obnovovat odpovídajíc teda přírodnímu i kulturnímu kontextu. To už jsem asi i zmiňovala a to je, myslím, všechno, ještě tam možná jeden poslední. Jo a ještě jsem vlastně hrozně ráda, že tenhle ten zákon o obnově přírody mluví o každodenní krajině nebo o prostě tom každodenním prostředí, kterým vlastně je potřeba pracovat úplně nejvíc. Děkuji za pozornost. Takže já děkuji za stručné obeznámení a je to skutečně důležitá záležitost. A doufám, že teda ta krajinářská architektura bude mít teda větší slovo v tomto. A nyní bychom přešli už vlastně k poslednímu panelistovi a jejím inženýr Vlastimil Karlík, který je ze spolku Arnika a je zároveň členem koordinační platformy přípravy Národního plánu obnovy za Asociaci ekologických organizací Zelený kruh. Takže taky já poprosím zase o prezentaci. Já jenom ještě mezi tím doplním jednu věc, že jsem taky členem pracovní skupiny k říčním ekosystému a právě tomu se chci v rámci té prezentace věnovat, protože vlastně ten článek 9 mluví o obnově volně tekoucích řek, což je pojem, který jaksi v našem národním kontextu je poměrně neznámý a myslím si, že je docela dobré se seznámit s tím, co to vlastně volně tekoucí řeka je. A já jsem vycházel teda z metodiky, která byla zpracovaná k strategii biodiverzity, která v podstatě obsahuje ten týž cíl jako nařízení o obnově přírody. S tím, že bych trošičku zpochybnil ještě to, co říkal pan europoslanec Věnčík, že to je sice článek, který prošel prakticky bez odporu a bez změny celým tím složitým procesem, nicméně ta implementace vůbec nebude jednoduchá, ne proto, že by někdo proti tomu něco měl, ale proto, že to bude velmi náročné z hlediska věcného obsahu. Tak poprosím další slide. Takže v podstatě, co to je tedy ta volně tekoucí řeka? My možná jakoby z nějaké odbornější diskuze známe pojem říční konektivita, čili v podstatě mluvíme o obnově říční konektivity nebo české propojenosti a tu rozlišujeme vlastně ve čtyřech rovinách. Propojenost podélnou, kterou nám třeba narušují příčné překážky,
Nejde jenom o migraci ryb, ale třeba například i o transport sedimentů. Potom je boční propojenost, kterou nám zase narušují opevnění břehu, případně hráze a podobné struktury. Vertikální propojenost, která se týká dna, to znamená, pokud je opevněné dno, zase je narušená vertikální propojenost. A potom speciálně ještě časová propojenost, čili v podstatě to znamená, jakým způsobem v průběhu roku kolísá hladina, když to zjednoduším. Řekneme si, že v té metodice, která byla zpracovaná, jsou zahrnuty ty první tři druhy roviny propojenosti s tím, že vlastně v rámci té podélné propojenosti se mluví i o takzvaném ekologickém průtoku, přes prostřednictvím kterého je tam částečně zahrnutá i ta propojenost časová. Ten pojem ekologický průtok by si zasloužil samostatnou přednášku, samostatnou diskuzi, čili já ho nebudu v této chvíli rozebírat a poprosím další slide. Jak tedy se hodnotí, zda vodní tok je nebo není volně tekoucí řekou? Tady jsou v podstatě, ta metodika určuje čtyři kroky, které nemusí nutně být provedeny v tom pořadí, jak jsou tady vyjmenované. Čili nejdříve si identifikujeme nějaký homogenní říční úsek, který hodnotíme tedy. Pak vlastně už v rámci toho úseku hodnotíme tu podélnou, boční a vertikální konektivitu. Ve třetím kroku hodnotíme to, zda ten úsek není nějak zásadně ovlivněn situací pod a nad tím úsekem. Někdy dává smysl v podstatě začít s tím krokem 3 a říct si, tento úsek vůbec nebudeme hodnotit, protože je nad ním přehrada, která natolik ovlivňuje poměry, že volně tekoucí řeku se nebude moci nikdy vidět. No a v posledním kroku ještě nebo v tom čtvrtém kroku se ještě zvažuje to, zda ten úsek, který hodnotíme, má dostatečnou délku pro to, za prvé, aby v něm mohly probíhat morfologické procesy, a za druhé proto, aby zároveň to hodnotíme z hlediska rybí obsádky, která do toho typu jako přirozeně patří. Takže další ten. Identifikace homogenního úseku záleží na hodnocení několika podmínek, čili za prvé mělo by se jednat o jeden typ řeky, čili neměla by se například v tom rámci toho úseku měnit to, že z meandrujícího toku se to stává přímým tokem a podobně. Čili mělo by tam být jeden typ řeky. Nemělo by v tom homogenním úseku dojít k nějaké výrazné změně průměrné šířky břehu. Uvidíme za chvilinku proč. Měla by být homogenní právě z hlediska toho referenčního rybího společenstva a neměl by se ještě výrazně měnit, zase když to přeložím trochu do laických pojmů, neměl by se výrazně měnit poměr mezi šířkou údolí a šířkou toku. On se tomu říká uzavřenost nebo otevřenost vodního toku, ale takhle mi to přijde maličko srozumitelnější. Poprosím dál. Když hodnotíme tu podélnou propojenost, tak vlastně se soustředujeme na to, za celom homogenním úseku neexistují příčné překážky, které by měly vliv na tři parametry. Mobilitu ryb, transport sedimentů a ekologický průtok a vlastně hydrologické změny. Dál. U boční propojenosti je to trošičku složité, protože tam se připouští určité procento opevněných břehů. Nicméně v podstatě se vyhodnocuje poměr mezi celkovou délkou těch podélných překážek a celkovou délkou toku v tom homogenním úseku, přičemž se zvlášť vyhodnocují překážky, které jsou připojené k břehu, čili v podstatě opevnění, a zvlášť překážky, které nejsou propojené s břehem, což jsou právě třeba protipovodňové hráze, valy a podobné struktury. Dál. U vertikálních se hodnotí zase podíl těch umělých nepropustných povrchů na dně, čili vydláždění či opevnění, a aby se jednalo volně tekoucí řeku, musí být tato plocha menší než 5% délky toku. Dál.
při posouzení, když posuzujeme tedy ten, to už je ten další krok, jestliže posuzujeme vliv navazujících úseků, tak v horním úseku hodnotíme, jakou plochu povodí ovlivňují bariéry, které jsou umístěné vlastně v té horní části, čili proti proudu. A v dolním úseku hodnotíme především, jestli neexistují žádné migrační překážky, které pro referenční rybí společenstva v tom hodnoceném úseku znamenají nějaký zásadní problém. Prosím dál. A ten poslední krok, ta minimální délka homogenního úseku, tak jsem už říkal, že vlastně jsou to odpovědi na dvě otázky. Zda se tam mohou, jakoby, že tam mohou probíhat, zda ta délka je dostatečná, aby tam probíhaly morfologické procesy. A druhá otázka je tedy, zda je ta délka toho dostatečně dlouhá pro to, aby tam mohly fungovat udržitelné referenční rybí společenstva. S tím, že tam máte v pravé straně takový příklad tabulky, která vlastně porovnává na jedné straně šířku toho toku s tím, jak dlouhý minimálně musí být ten vlastně homogenní úsek. Můžete si všimnout, že to začíná od 1 kilometru u těch skutečně malých. A kdybychom si vzali náš největší tok, už se tam skoro ani nevejde. V Labe má v nejširším místě něco přes 300 metrů. A když se podíváme na 250, ono to je ještě různé pro různé typy řek, takže vlastně při 250 metrech jsou to 3 kilometry pro přímou, což Labe je. Takže to je všechno. Děkuji za pozornost. Jo, ještě vlastně poslední větu, že vlastně z toho, co to je vidět, takže naše typické projekty, které jsou zaměřené na zajištění migrační prostupnosti nebo na revitalizaci vodních toků, nemusí být tím, co požaduje nařízení ve smyslu volně tekoucí řeky. Takže to bylo, myslím, důležité. A teď bych poprosil, protože to vlastně bude navazovat, tak zde je vlastně představitel z Ministerstva zemědělství odboru vodního hospodářství, který má k tomu ještě určitý komentář od inženýra Rudičky, který se účastnil těch našich předchozích seminářů a teď jako nemohl, takže prostě svěděl to svým kolegovi. Vzhledem k tomu, že to navazuje na pana inženýra, tak jestli byste to mohl jako říci, co teda pan inženýr odkazuje, jak je to s vodním hospodářstvím ve vztahu. Myslím, mám teda dopředu. Můžete dopředu, aby... Pojďte k nám. Tak já se jmenuji Vítěz Hladovec, jsem byl uvedený, takže jenom k věci, v podstatě asi k tomu poslednímu vývoji a v souvislosti teda s metodikou, kterou vlastně připravila ta pracovní skupina EcoStat a konkrétně teda podskupina Big Blowing Rivers, vlastně jsou teda, tohle je vlastně druhá verze, která byla zveřejněna někdy v červnu a ta metodika není jakoby ještě definitivně uzavřená v tom smyslu, že vlastně na pokyn se Evropské komise, abych to řekl správně, tak došlo k oslovení správců povodí. V podstatě ten proces se děje ve všech členských státech, které u nás ministerstvo zemědělství oslovilo jednotlivé správce povodí a požádali teda o zpracování jakési případové studie, aplikace vlastně té metodiky s tím, že na ty jednotlivé úseky povodí byla zaslána šablona a oni by měli v podstatě do poloviny listopadu zpracovat jakýsi mikroplán obnovy přírody v té oblasti teda volně tekoucích řek, čili vybrat si nějaký úsek a pokusit se ho v podstatě jakoby pro něj zpracovat takový plán a následně výsledky vlastně těchto studií budou zase zaslaný Evropské komisi, která má možnost ještě tu metodiku jakoby upravit podle výsledků tady těchto případových studií. Takže to vlastně je informace k tomu, že se v tom nějak dál nějak pracuje a je to nejaktuálnější, co jsem schopný tady odreferovat.
Takže děkuji. Takže děkuji za takové to konkrétní doplnění. A teď bychom přešli k diskuzi mezi panelisty, pokud ještě máte mezi sebou nějakou reakci. Že už jste se vzájemně jako to řekli, takže dáme jako slovo plénu, ale nahromadili se tady dvě nebo víc dokonce záležitostí z internetu. Takže jak to vypadá? Jednak tam byl profesor Huba. Je to prostě na screenu, jaké sankce se navrhují v případě nevypracování strategického národního plánu ve stanoveném časovém limitu za předložení nekvalitního plánu, respektive nedodržení schváleného plánu. A ještě Manuel teda ještě raz velká vděka za verejný výraz právě solidarity českých osobností ve Československé lidé v Francii. Takže jestli byste mohli teda na to odpovědět, asi to bude na vás. Já se toho ujmu, aspoň té první části otázky. Nařízení jako takové sankce za nepředložení plánu nebo jeho nekvalitní obsah neobsahuje. Na druhou stranu jsou tady standardní jako formální procedury, které známe z uplatňování nebo z implementace jiných unijních předpisů. To znamená veškeré fáze řízení o porušení smlouvy, kdy teda v situaci předpokládám, kdyby členský stát neodevzdal plán v předvídané lhůtě, po případě otáhl s tím po té lhůtě, tak lze očekávat zahájení toho formálního procesu ze strany Evropské komise. Na nekvalitní obsah, když se to tak zjednodušeně řekne, to nařízení pamatuje, komise má, jednak teda je tam ten mechanismus té zpětné vazby komise po těch prvních dvou letech a vypracování návrhu plánu, kdy teda komise předplatně plánu připomínky a to je teda ten pravý moment, kdy ten plán by měl být dotažen do té kvality, kterou do kvality z pohledu komise, která je v souladu s tím nařízením. Pokud ani to potom následně nebude z pohledu komise dostatečný, tak zase je tam jednak buď teda nástroj řízení o porušení smlouvy, anebo je tam nástroj přezkumu plánu na základě podnětu komise. Takže tohle jednak je to buď teda jako zakotveno přímo v tom nařízení, že komise má možnost vyzvat stát k revizi plánu, no anebo jsou to ty standardní mechanismy, které známe, dneska infringement, po případě žaloba vůči členskému státu, pokud infringement to řízení nedopadne k spokojenosti komise a náhledně teda hrozba nějakých finančních sankcí. Další dotaz, které... Já se všem. Dobrý den, mohli byste prosím rozvést více otázku participativity, jakým způsobem se zabezpečí, že by mít veřejnost relativní stejnoloži dostatek předpracení plánu se vyjádří? Tak jednak jeden ten aspekt participativity je už ten model těch pracovních skupin, kde máme za to, že ten model skutečně jako je relativně otevřený a spravedlivý vůči jako řadě různých společenských subjektů, organizací a zástupců jako řady veřejnosti a nevládního sektoru. Zároveň to nařízení obsahuje povinnost v určité fázi provést něco jako veřejné projednání. My sami, asi i kdyby takováhle podobnost nařízení nebyla, tak někdy v momentě, kdy ten plán ještě nebude hotový, ale bude stále prostor se bavit o jeho obsahu i v rámci pracovní skupin, tak plánujeme nějakou veřejnou konzultaci obsahu toho plánu. Ne nad rámec tedy jako jeho zveřejnění, ale s nějakou výzvou. Takže víc participativity asi nabídnout už neumím. Další už asi není v ním zodpovězení, patří z Jaro, tvrdí, že první návrh účastníků se poslal z kontakty, nyní to nelze. Konstatuji tak, že tento odkaz padl a druhý dáme odkaz vlastně pozvánka na webinář o implementaci tady odkaz a ten dáme s tím záznamem a to všechno, co přišlo. Já tu mám ještě ten dotaz od pana Hopšky z Vukozu. Jak vidí pan Voler, který tu teda roli
projektu na MŽP politika krajiny. Možná, že byste k tomu mohli někdo informovat, protože tady už padlo, že o tu politice krajiny, tady to celé, že no, se to musí jako všecko slaďovat dohromady. Tak nevím, kdo z vás se toho kopí. Tak mohu se toho jo. s radostí kopit. Tak máme tady na jednu stranu Národní plán na obnovu přírody, což je dokument, který má teda stanovené náležitosti, formát právním předpisem, jasně dané cíle, ke kterým má přispívat. Tím jsme jako vlastně vázáni tam a zpátky. Politika krajiny je naše vnitrostátní iniciativa, mimo jiné je to teda jeden z úkolů adaptační strategie, což je hezky, že ta vazba nějak může i fungovat, tu politiku krajiny vypracovat a ta se především musí zaměřit na spíš ty krajině plánovací aspekty a krajinné plánování jako takové a jeho interakce s územním plánováním. To znamená, nechci říct, že to je jako techničtější dokument, ale spíš půjde jako po tom propisu do těch nástrojů územního plánování a i těch jako esteticko geniolocových záležitostech, kterých tady byla mimochodem jako moc krásná přednáška, tak to bude spíš jakoby ten směr, ten leitmotiv politiky krajiny. V tom národním plánu půjdeme spíš jako do té části té úzce vnímané biodiverzity kontextu, teda požadavku toho nařízení. Ale já si stejně myslím, že ta otázka byla primárně tady na pana ředitele a to, po čem byla poptávka, bylo jako ten pohled Ministerstva pro místní rozvoj na politiku krajiny. Tam samozřejmě je i velká role Ministerstva životního prostředí v té bilaterální komunikaci a snahy tyhle ty věci prostě koordinovat. Takže to samozřejmě snažíme za nás. Já teda doufám, že tím, že na Ministerstvu pro místní rozvoj se konečně změnila situace na tom odboru, který byl vždycky takový jako proti věcem tohoto typu, tak já si myslím, že dojde ty změně jako působní. No, uvidíme, jak to dopadne nakonec. Takže prosím, že se hlásíte. Já jsem si chtěl zeptat tady pana Petra, který teď. Tak že to máme někdo, třeba tady, prostě jde o konkrétní příprav. Ten takový příklad je třeba na tým nádraží, tam jsou vertické vsady, tam je prostě plán na tom spěněnou plotu, místo těch trámníků, místo těch letitých, tam nějaký pošťata. A to je prostě, jak se tu potkává právě s tou ochranou zelené infrastruktury do městě. A ještě u toho navážu taky, jako zahušťování té výsadby. Ty architekti říkají, že zeleně vlastně, když jsou to poslavky architekta, jo, přitom trávníky tam hezkej, taky tam hezký části zase. Všechny ty otázky, to je zase asi na vás, že? To je skutečně jako velmi lokální projekt. Já skutečně s hodou okolností vím, o co se jedná. Já jsem o tu dřevěnou podlehu a tu střechu, že jo? To je nějaký záměr po Prahy. A nevím, co, jako jednoznačně to není něco, co je v souladu s duchem, kterým směsuje obnova přírody, ale jako zase kontext jako té lokality jako celkem. Tam je ta pokryvnost, no. Že tam přestup by se to možná ví, jo, to dokážu se na to dát. Pokud vím, tak je to pořád architektonická studie, ne, která vůbec jako jako připomínka má orgánu ochrany přírody a tak dále, zatím nějak neprošla, to je vlastně nápad, no, takže. Zatím je to nápad. Prosím, obecně to je otázka, co je. Nicméně, že mu to vítají ustanovení, bude vyhlášena nařízení vlády. Máme ho 24 a ještě nic, žádná republika.
minimálně díky stavbářům. A se teď není. Nikdy se to nepodařilo. Já si nejsem úplně jist, já jsem jakousi vyhlášku o minimálním průtoku viděl. Dobře, ale jako zase obecně, jak jenom co já můžu říct v této chvíli tady k tomu, je, že skutečně ke stavbám. Ke stavbám někde o tohle jde. Tak on se to stále posuduje z nějakého metodického pokynu, že to je To je ta věc, o které se tu mluvila, ty vyhlášky, tak dostávají tě nejlepší zákony, to nejde udělat. Zase, jo. Můj problém, ta metodika, no. V podstatě máme rámcovou směrnici pro ano. Která má tři po sobě věci. Plány, protože by končí roku 27, a tím se není, co bude. Jo, a tam se stanovili hodně, ale na základě těch záležitostí. Potom předtím by se objevil ta osoba jménem Rusk, takže to bylo toho. Víceméně, a těch je asi 1100, a na nich se udělalo v podstatě s kilometrovém vzhledu několik uvocení ano. Toho vyského stavu těch řek. No ne všecko někde funguje, podniky původní, že státní podniky, které spadají. 5% lidí všech řek. Ty tohle všechno mají. A to bude tak jednoduché, abych se rád byl nejhorší. Ty na rozdíl od všech půjí a ministr hodně řekněte, co od začátku a zvonce. Jsou to ideální struktury a dělat na nich nějaké úseky. Tady určitě rezervace, tady je to jde. Tak to nebude dát na rozdíce, ale za hlavní považuji to, že jednak je pedagog je hodně. Tady je jasně vidět ty vyhlášky, se nemůžou lidi vůbec prosadit. Jednou to udělají s projekt majitelů malý budík metrále na podobně to už se udělají. Je to vůbec tady rekreace. Já se domyslím, že to bude největší rekreace. Nebo pro nás největší. Jo, já jenom asi takové otázka ohledně vyhlášek. Rezignuju na odpověď, protože si myslím, že to je zase otázka spíš na příslušný ministerstva. Pokud jde o rámcovou směrnici o vodách, myslím si, že ten požadavek na volně tekoucí řeky jde nad rámec rámcové směrnice o vodách, protože ten ekologický stav je definovaný v rámcové směrnici jinak, je teda především, je tam sice taky, jakoby, jsou tam nějaké morfologické indikátory, ale víceméně jako pomocné a především jsou to indikátory chemické, biologické. Čili tohle toto je něco trochu jiného než dobrý ekologický stav podle rámcové směrnice o vodách. A je to podle mě ambicioznější ještě. To není pochyb, já taky ekologický stav to je jiná věc, ale že ty byly zmapovány, materiály pro tohle nevím. No jistě, když se podíváme na existující plány povodí, najdeme tam prostě vždycky v programech opatření nějaké seznamy prostě revitalizací vytipovaných. Je trošičku možná problém, že když se si srovnáme to, co je tam teď a co tam bylo před 6 lety, jako určeno k realizaci, tak je to pořád to stejný. Že se teda moc, jako moc, zase až tak moc se neděje. Co jsem ještě chtěl říct, vlastně možná doplnit, že v současnosti probíhá vlastně jako jeden velice důležitý proces, který řeší Agentura ochrany přírody a krajiny, to je takzvaná pasportizace vodních toků, která víceméně už, kdy jejich výsledky jsou už přímo použitelné v podstatě pro jakoby hledání těch úseků, kde je možné tu volně tekoucí řeku obnovit, protože je tam registrace veškerých příčin překážek, jsou tam návrhy, prostě opatření, které tady k tomuhle vedou. Je to zhruba na 25% naší vodní sítě, příční sítě. Z principu věci asi je to především jakoby na těch horních úsecích a já osobně si myslím, že vlastně ty volně tekoucí řeky z nějakého hlediska nějakého strategického přístupu je možné obnovovat buď od ústí moře směrem nahoru, a nebo naopak od pramenů směrem dolů. Protože pak jakoby ty jednotlivé postupy na sebe navazují, mají nějaký synergický účinek. Protože my nemáme moře, nemáme úsky do moře, tak asi pro nás logicky budou nejzajímavější právě ty horní úseky vodních toků, malé vodní toky v horách, v podhorských oblastech, lesích. Jo, jenom jestli můžu ještě navázat
že ta otázka mířila na MŽP. Já už jsem, abych se přiznal, nevím, ale už jsem položil teda dotaz příslušnému panu řediteli odboru, tak když odpoví do 10 minut, než budu muset jít, tak řek, a jinak vám to pošlu písemně, tu odpověď, protože vím, že teďko v návaznosti, že se novelizoval se vodní zákon, prošel nedávno, podepsal prezident a v návaznosti na to se aktualizují asi 3 nebo 4 vyhlášky na řízení vlády, takže v tom a pan minister vydal pokyn, že to má být hotovo do konce roku, což je celkem ambiciozní termín, nicméně v rámci toho procesu už, jak říkám, už jsem se zeptal, jestli to tam je a pokud ne, tak jaký jsou možnosti to tam doplnit, jestli se na to čeká 24 let, tak to je ještě delší doba než na vyhlášku o ponechávání mrtvého dřeva v lesním zákoně. Tak... Vlastně jak jako pracujete s tím, že vyvíjí současné byty koalice, prostě volební něco do krátké rozvoje vyvíjí vláda, tak jestli vlastně na vaši potřeba budete dlouhodobát akcelerovat ten přípravu na rodního plánu. Protože bych si udělal pak iluze, že třeba vláda, Takže to jsou dvě otázky velmi. Tak to je ne, ale to je asi na vás. Jo, tak to je politická otázka. No tak je to nařízení, jo, takže ono se prostě musí plnit za jakýkoliv vlády. Jo. Pan vedoucí popsal ty nástroje, který komise má, to, že v různých členských státech tu více příznivá situace ochraně přírody a tu méně, tak to je prostě... jako to se děje a samozřejmě tomu odpovídá potom i ta rychlost toho plnění, ale na druhou stranu prostě ten termín je jasně daný do 2 let. Já si teda úplně nemyslím, že jsme schopni to komisi předložit jako do voleb, ale můžeme se tam shodnout na prvních tady těch říjnových, že vlastně všechno máme, ale asi ne, jo. Takže prostě jsou na to 2 roky a volby jsou za rok, tak to se podle mě akcelerovat do té míry nedá, plus navíc ta půlroční negociace a návaznosti na tu SZP. Ale jinak je to nařízení, no a tak jak dopadnou volby, to je na jiný, ale a pak tam byla ta druhá otázka. Jako jak budete komunikovat tuto záležitost, protože jsou smutné zkušenosti s tím, že když byly ty další typo politiky, tak to nefungovalo. Jasně, no. Tak tady v tom je
podle mě obrovský rozdíl v tom, že tam budou stanoveny ty závazné indikátory, nebo jsou stanoveny ty indikátory, které se sledují, a budou stanoveny závazné hodnoty, jichž se musí dosáhnout. Takže to naplňování, respektive nenaplňování a ten případný infringement, který v rámci toho hrozí, budou opřeny prostě o tvrdá data a ne nějakou jako dojmologii, takže si myslím, že... To byl trošku jiný dotaz. Pardon. Dotaz, jakým způsobem se bude působit vlastně na veřejnost, jo? Jakým způsobem budete propagovat tuto záležitost, vysvětlovat veřejnosti, proč je to důležitý a podobně. Aspoň tak se to pochopil. Jo, už jsem si myslel, že zase úplně přijedu, tak to bych vám... No. Tak to se stát může. Já jsem se to snažil i v tom svém proslovu jako zmínit, že to prezentujeme jako příležitost pro ty hospodáře v té krajině vlastně stát se součástí toho řešení. Jo? Je tady veřejná poptávka, máme legislativu, která to ukládá, jsou na to peníze v různých škatulkách, které se ještě budou jako institucionalizovat a formalizovat. No a jako cokoliv jiného, jako prostě výzva, příležitost získat prestiž a zároveň jako finance za to, no. No a já vlastně, jestli ještě můžu doplnit, tak ještě... tuším nějakou akci, ne? No ne, tak vlastně ještě v době, kdy to nařízení zdaleka nebylo účinné a nebylo jasné, jak dopadne, tak jsme organizovali webinář společně s ministerstvem zemědělství, teď to opakujeme. Tyhle ty jako otevírání těch komunikačních kanálů mě prostě přijde dost důležitý, tak aby, nebo mě přijde mi, že vlastně každý jako na první dobrou řekne, že jako jo, obnova přírody je důležitá. Tak asi veřejný mínění asi bude veskrze pozitivní. Tak snažíme se jako na této notě držet jako jednak otevřenost toho procesu, ale i teda jako mít otevřený komunikační kanál s tou veřejností, aspoň takhle, tak jak to komunikační kanály veřejné zprávy dovolují. Veřejnost je tomu nakloněná, dokud to nedopadne na toho konkrétního člověka. Já mám jenom dvě takové poznámky k té první otázce, že taky velice záleží na postoji a fungování Evropské komise. Protože můj osobní dojem z posledních let je takový, že Evropská komise má čím dál ambicioznější cíle a čím dál tím méně se je snaží jakoby doopravdy vymáhat. Ale to je prostě něco, s čím taky musíme počítat. A k té druhé otázce, k té komunikace, bych asi jenom malinké doplnění, že vlastně jakoby nějakých 5 nebo 6 největších českých nevládních organizací se združilo v nějaké platformě pro obnovu přírody a s tím, jaké možnosti mají nevládní organizace, tak právě jakoby tuhle propagaci a komunikaci chceme dělat. Děkuju. Prosím, ano. Já bych vás světovou na odmůčit. A já bych se ráda zeptala pana Zdenka, jestli bude na ministerstvu zemědělství logicky někdo, kdo bude řídit pohyb těch lidem z českých těch výbory, které také jsou určitě odbytávány, kdo bude přejímat všechny ty výbory z toho mozku MŽP a rozpovědět se nějakým způsobem. To je jedna věc a druhá věc, která je na jedná trošku. K té první otázce, která bude asi snadnější, tak určitě taková nějaká zastřešující osoba bude. My jsme samozřejmě čekali, jak dopadne ta konečná podoba nařízení, to relativně nedávno schválený předpis. Jsou ustaveny pracovní skupiny a zatím nejsme, to musím přiznat, na MZE dohodnutí. Samozřejmě nabízí se osoba pana náměstka Skřivánka jako i člena té zastřešující pracovní skupiny, že to půjde nějakým způsobem přes něj, ale samozřejmě musíme se na tom dohodnout vnitřně s tím, že nás čeká i vnitřní debata poměrně velká, jak právě vyložit ty indikátory. Ne všechny musíme plnit, máme tam i nějakou možnost výběru, že to všechno musíme jako kdyby vnitřně probrat a zároveň jako personálně si vyjasnit gesce za ty jednotlivé oblasti. Možná to nebude jedna osoba, ale více osob za ty jednotlivé oblasti v rámci toho zemědělství samotného. A nálada na MZE
Já nevím, co k tomu říct. Možná to navážu i na otázku pana kolegy. Já jako bych to tak nějak řekl, myslím, že státní správa takhle úplně jako kdyby nefunguje, že se díváme na průzkumy veřejného mínění a anticipujeme, kdo bude u vlády za rok, za dva a podle toho, jako kdyby se řídíme, jestli budeme jako kdyby šlapat na plyn, nebo to vzdáme a nebudeme tady v té či oné oblasti dělat nic. Máme tady nařízení schválené, nemůžeme ho ignorovat. Ty mechanismy Evropské komise tady byly zcela jasně popsány. Na druhou stranu to není jediný předpis, který se implementuje, takže je to jedna z řada věcí, které se řeší. A nálada, já si myslím, že je taková, že sami zemědělci dneska poptávají ty řešení, protože ta změna klimatu vlastně de facto ji vidíme za pochodu, že probíhá. To není nic imaginárního. Pokud nebudou fungovat ekosystémy v přírodě kvůli suchu anebo extrémním nějakým jevům, nebude fungovat ani biodiverzita, nebudou fungovat opylovači, tak samozřejmě zemědělci přijdou do značné míry o své živobytí a právě ten ekonomický základ jejich podnikání je taky to, proč protestovali, protože jsou to podnikatelé, potřebují mít nějakou jistotu. Změnám se nebrání, pokud ty změny ví dostatečně dopředu, aby mohli jednak s nimi seznámit a jednak se na ně nějakým způsobem adaptovat. Takže to si myslím, že není možno jako kdyby pominout ochranu přírody, biodiverzitu, klimatické změny. To jsou všechno věci, které zemědělce dneska bytostně ovlivňují. Letošní rok jenom samozřejmě zase je z té řady měření nejteplejší za období, kdy se měří. A přesto vyplácíme dneska náhrady za škody mrazem, které byly na začátku května. Takže ty jevy jsou naprosto extrémní a prostě zemědělci to řešit musí. To a ti volají právě naopak po státu, aby ty řešení, které jsou životaschopné, našel. A pomohl jim s financováním, pomohl jim s implementací metodicky a tak dále. Takže já si myslím, že vůbec není debata o nějakých náladách. Je potřeba opravdu vnímat to, co se děje v krajině, v přírodě, v klimatu a nacházet ty řešení. Takže díky, já bych měl dotaz ještě. Takže prosím vás, ještě poslední dotaz. Děkuji, že to znamená, že tím, ale Havla, jestli znám nějaký představu, jak ten plán vlastně vede, takže ty mozky, jestli tam bych řekl, jako jestli tam bude, že ta rakuta má x kilometrů, nebo jestli tam bude na řece této mezi tím postupem, Jo, jedná se teda o otázku, hlavně teda ve vztahu k tomu článku 9. To se dá docela dobře dovodit právě z těch požadavků toho nařízení na obsah toho plánu, kde v zásadě skoro všude jsou vyžadovaný třeba indikativní mapy některých jako i oblastí, kde bude docházet k obnově třeba zemědělských ekosystémů, lesních ekosystémů, výčet nějakých konkrétních opatření, včetně nějakého prostorového průmětu, takže on je vyžadován relativně detailní, minimálně v tom časovém horizontu, na který je platný. Ten zbytek jako může být v podstatě v intencích nějakého strategického přehledu. Vodního článku, nebo tomu článku k obnově teda řešení ekosystému a konektivity řek. Tam vlastně jako tím kruciálním požadavkem je v podstatě zpracování té inventarizace vodních toků z hlediska bariér. A stále jako vedeme licitace právě na úrovni debaty o formátu toho plánu, do jaké míry ten plán jakožto takový musí identifikovat nejenom konkrétní překážky a nějakou třeba jako biologickou smysluplnost obnovy nějakého úseku vodního toku, ale třeba i konkrétní jako databázové údaje o těch překážkách. No, to znamená, tohle ještě je pořád předmětem debaty v rámci toho formátu, do jakého detailu vlastně ten plán by měl jít. My samozřejmě jako vidíme tam trošku rozpor s tím, co jako nařízení chce a versus jako snahu dostat tam další obsah skrz ten formát. A takže to je jako velmi jako ještě obtížně odpověditelná otázka, ale vesměs ty požadavky na ten plán jsou relativně detailní. On bude muset být docela detailní a prostorově průmětový. A je to specifická debata, která se dá jako víc ještě hodinu, tak si můžeme někdy k tomu jako říct, jo, protože ten plán bude opravdu
hodně rozsáhlé. Ano, děkuju. Já mám poslední spíš doporučení, a sice ta ad hoc skupina, kterou jako máte na ty nástroje, tak ta je velmi a velmi široká. Tam máte statistiky, ekonomii, já nevím co všechno. A jestli něco bude důležité, tak to bude financování těch některých opatření nebo prostě ty ekonomický nástroje. Zvažte, jestli by na to neměla vzniknout zvláštní skupina. To je jenom jako takový doporučení, nechci slyšet teď po vaši pověd. Já vám stejně na to komentář dám, protože to je samozřejmě jako idea, kterou jsme měli. Jinak ty pracovní skupiny, není to jediná komunikační platforma k tomu nařízení, jako taková, jo. A zároveň specificky u té ad hoc nástrojové skupiny jsme zvažovali právě i to, že budeme sezvávat, že budeme sezvávat třeba i v nějaké jako parciální části, jo, takže byli k tomu. Dobře, děkuji. Nebudeme vytvářet žádnou další pracovní skupinu. Cože? Nebudeme vytvářet další pracovní skupinu, ale uvažujeme o tom, že bychom tu nástrojovou skupinu se zbavili třeba parciálně, jenom nějaké určité části, nějakému tématu. Máme téma komunikace, ano. Taky to není relevantní pro všechny lidi, co tam jsou. Právě, to je jako no, jasně. Široký, takže těžko by ta skupina fungovala jako jedna. Dobře, děkuji. A ještě se pan europoslanec hlásí, takže samozřejmě mu dáme závěrečné slovo. O, ďakujem krásne. Ja skôr len takých pár poznámok, čo som si tak zapísal, počas vášho stretnutia, na ktoré by som rád zareagoval. Možno hneď prvá vec k tým financiám, však to bola veľká otázka aj pred minulom stretnutí, keď sme sa bavili. Odznelo tu, že by tam mal nejakú svoju úlohu hrať spoločná poľnohospodárska politika, tak len z môjho pozorovania teda počas tvorenia tejto legislatívy som videl pomerne veľký odpor voči tomuto nápadu práve zo strany akože výboru pre poľnohospodárstvo a celkovo tohto sektora alebo tohto spektra, kde pomerne jasne odznelo, že ak to má byť zo spoločnej poľnohospodárskej politiky, tak potom to bude vyžadovať dodatočné peniaze zo spoločnej poľnohospodárskej politiky. Čiže tam tá cesta môže byť pomerne obťažná. Čo vidím skôr reálnejšie je tá alokácia 10% viacročného finančného rámca na biodiverzitu, ktorá teda do 27. roku by mala byť realizovaná v rámci Európskej únie. Uvidíme, ak sa to bude v ďalšom balíku vyvíjať. Ale rád by som upozornil na to, a čo ma veľmi potešilo v rámci diskusí s stakeholdermi, že súkromný sektor je pomerne zainteresovaný do toho, že by sa chcel zapojiť do týchto revitalizačných opatrení alebo obnovných opatrení ako súčasť možno svojho marketingu. A myslím si, že vzhľadom na tú ochotu a možno aj prípadný objem finančných prostriedkov, ktoré by vedel alokovať, to nie je nezaujímavá položka, nezaujímavá otázka, na ktorú by sme teda nemali nejakým spôsobom rezignovať, skôr by sa im bolo dobre venovať. A chcel som zareagovať na tú poznámku k obnove riek, kde som možno nejak tak skrátke uvedol, že by to malo byť jednoduchšie v porovnaní s poľnohospodárstvom a lesníctvom. V žiadnom prípade som to nemyslel tak, že by tie technické riešenia, ktoré sú vyžadované na obnovu tých riečných ekosystémov, mali byť nejaké menej náročné. To vôbec nie. Hovoril som to skôr z pozície alebo z pohľadu politického, kde naozaj na tú obnovu riek v tom celoeurópskom kontexte naozaj nevidím taký veľký odpor, ako povedzme v prípade tých agrárnych a lesných ekosystémov. Tých dôvodov je viacero. Ale hlavne tá alokácia tých aktivít pravdepodobne jedným z dôležitých dôvodov, zameriavame sa na 2% riečnej siete, v rámci ktorej tých 25 000 km voľne tečúcich riek, v rámci ktorej sa chceme doslova zamerať na tie obsoletné bariéry, ktoré teda už nevytvárajú žiadnu funkciu a ich odstránenie teda by malo byť pomerne neproblematické. A takisto tá jednoduchosť alebo tejto oblasti je aj v efektívnosti týchto opatrení, pretože keď odstránite naozaj bariéru, tak ten efekt sa skutočne dostaví. Tam nenachádzame nejakú mieru neistoty, že by k tomu nedošlo. Zatiaľ čo, aj keď si pozrite indikátory v tej poľnohospodárskej a v tej lesníckej krajine, tak ja zatiaľ som ešte veľmi skeptický, že aj ich dosiahnutie naozaj nejak zásadnejšie prispeje k obnove tých lesných, prípadne poľnohospodárskych ekosystémov. Tam je to naozaj, by som povedal, že ešte na veľmi veľkú debatu, či tie indikátory boli dobre nastavené, či naozaj nepodľali tomu tlaku politickému. Posledná vec, ktorú by som chcel možno zdôrazniť, naozaj tá komunikácia, tá je veľmi dôležitá aj vo verejnosti alebo v ústretí verejnosti. A možno je to aj taká akási poistka
voči tým turbulenciám politickým, ktoré sa môžu udiať, ako ste spomínali po voľbách, kde Slovensko je teraz živým príkladom toho, že naozaj otázka ochrany prírody je veľmi politická otázka a pri správnych ľuďoch môže fungovať dobre a pri tých nesprávnych môže fungovať veľmi zle. A naozaj je dobre, keď verejnosť je na strane ochrany prírody, vytvára takúsi prirodzenú bariéru voči rôznym deviáciám, ktoré sa môžu vzniknúť vtedy, ak kolaterálne sa proste príroda chápe ako nejaký nepriateľ štátu či nejakej politickej demagogie, čo sa momentálne deje na Slovensku. Takže držím vám palce, veľmi pekne ďakujem za dnešné stretnutie. Kiež by takáto debata prebiehala momentálne na Slovensku, aspoň čiastočne na takej úrovni, ako ste predvedli vy. Blahoželám vám momentálne a dúfam, že ten váš plán obnovy bude k nahliadnutiu aj pre prípadných slovenských kolegov, lebo si myslím, že to bude vysoko potrebné, aby sme si pozreli takýto odborný dokument. Vzhľadom na to, že kapacity odborníkov v našich štruktúrach ochrany prírody a na mysle sa životného prostredia sú momentálne veľmi striktne limitované a povedzme, že likvidované na Slovensku, čo určite neprispieva k tomu, aby sme dospeli k nejakým efektívnym záverom z našej strany. Takže ešte raz ďakujem aj za pozvanie, veľmi ma tešilo a bolo to naozaj veľmi poučné pre mňa. Mám jenom tolik, že i toto je otevřeno pro slovenské účastníky, to znamená, že měli jsme tady například pana profesora Hugu, jo, který se dotazoval určitý věci, to jste asi slyšel, takže věříme, že budeme jako se slovenskými ochranáři spolupracovat i nadále. Ostatně Stužka, jak víte, má i svoji slovenskou část, takže takhle to je. No, takže děkuji a teď bych poděkoval našim panelistům, kteří tady byli, protože to bylo příliš dlouhé samozřejmě a původně jsme oznamovali 2 hodiny, ale víte, jak to je. Pak jsme řešili velké problémy, větší než jenom jedna část, kterou jsme tomu chtěli věnovat. Takže děkuji moc, děkuji vám, že jste tady taky vydrželi všichni. Nevím, jak pro vás, ale pro mě to bylo velmi zajímavé. Doufám, že nejsme takto naposledy, že budeme pracovat. Navíc vy někteří, hodně z vás je vlastně v těch pracovních skupinách, které budou pomáhat vlastně vytvářet ten národní plán. Takže přejme tomu národnímu plánu, ať se teda daří ho vypracovat tak, že bude taky účinný. Takže děkujeme moc. Zatím příště zase nashledanou. Jinak, Jirko, nevím, jestli si...